Do zahájení zbývá krásných 8 dní. Takže už je to za humny. Je to za humny. A my vás vítáme u 105. Přívlačivého streamu. Vítáme všechny zapalené vláčkařky. Vláčkaře. A vláčkařčata. A dnes se budeme věnovat tématu stanoviště dravých ryb, protože jsme zase natáčeli pod vodou. David. Záběry i Ondra. I já vlastně. Já jsem přispěl trošku do mlína. Záběry jsou podle mého názoru unikátní, protože to, co jsme viděli, tak nám vyrozilo dech úplně všem. Poučné. Jsou poučné a můžou napomoct k tomu, jak vlastně přistoupit k tomu zahájení a vůbec k rybolovu v letošní sezóně a i těch dalších, v minulých už ne. A nebo protože... samozřejmě jako všechny informace, vám to může zkomplikovat život. A to očekávejte, protože nám ho to zkomplikovalo. Ano. Čuměli jsme jak pera z gauče, jak se říká, takže o tom to dneska bude. Ukážeme vám, jak jsme nalezli dravce pod vodou, jak se chovali. Řekneme vám, uděláme nějakou rekapitulaci, kde bychom je mohli hledat. A taky ukážeme, kde jsme je nenašli. Ukážeme, kde jsme je nenašli. A zrekapitulujeme si vlastně u většiny dravejch ryb, kde bychom je měli hledat takový jako opáčko. Taková pomůcka vlastně v tom, jak přemýšlet na tou zahájenou, který místa si asi vybrat. Aby až ten příští fajn. Příští pátek to je? Pátek to je. Pátek zahájení. Tak až vyrazíte, tak abyste věděli, co dělat nebo nedělat. A nebo co změnit nebo neměnit. A nebo kde jste udělali chybu v pátek. Dobrý, co? A to je vše? A my se zase loučíme. Než se do toho pustíme, dáme si kratičký kolečko z lovu a nějaký novinky. Začneme asi novinkama. Máme tady vystavený. Ondra to přenádherně naaranžoval. Můžeš ukázat blízký obrázek. Tak se na ně podíváme. A představ je, protože to je tvoje práce. Tak, rozšířili jsme vlastně oblírky Rapala o 3 nový řady. Konkrétně tohle je Elite Countdown ve velikosti 35 mm, je to tak. Tohle jsou crankbaity nový, opět zase ve velikosti 35 mm, takže všechny oblírci mají 3,5 centáku. Tyhle jsou mělce potápivý, pomalu potápivý, tak. Tyhle oboje dvoje jsou plavoucí, s tím, že tyhle jdou do hloubky okolo 2 metrů, tyhle s větší lopatkou, a tyhle zmenší okolo metru 0,9 je uváděno. Tady je v podstatě mikroskopická lopatka kolma, a tady je taková ta klasická zavrtávací směrem ke dnu. Tak, tyhle, se nepletu, tak je to i novinka Rapaly pro letošek. Ano, je to novinka Rapaly pro letošek. U nás, ale obecně. Jsou bukovaný i novýma trojháčkama, ostřejšíma, takže jsou jako už pěkně lepí, už je to super. Co se mi líbilo, proč jsme nasadili tyhle crankbaity, to znamená takový zavalitý oblírky, tak je, že to je za mě taková úplně ideální okounová velikost. Mm-hmm. Co mám tak naučený, tak ty okouně baculatý věci mají rádi. Na to jsem zvědavý. To jim prostě jako chutná za mě. A říkám, je to taková velikost, bavil jsem se s kamarádem nedávno o tom, že to je akorát, že si s tím běžně zachytáš standardně. A zároveň s tím už dokážeš velice v pohodě oslovit větší rybu. Jo, takový akorát střed. Myslím si, že to trošičku chybělo od té Rapaly, teď to doplnili a je to super. Když jsem viděl poprvé, hned mě to zaujalo, říkám, hele, to musí být, to nesmí chybět. Tohle bych osobně viděl na vokouny, na pstruhy. Tohle je pstruhovka úplně jasná. Tohle bude úplně hodně vokounovka, možná větší pstruh, určitě cendát, to rád zobne. Hlavně tadyhle s tou delší lopatkou, že to se zavrtá k tomu dnu, můžeš tím okopávat dno, že jo. Rozjedeš to, on se ti dotkne, jasně. Zastavíš, on vystoupá, rozjedeš, on zase kopne do dna, zase vystoupá, můžeš tím jet. A tohle je sloupcový chytání. Přesně tak. Myslím si, že všechny tři dokážou oslovit i tlouště velice úspěšně. Je to možný, je to možný. Úplně bez problémů. To budeme muset vyzkoušet. Varianta Elite je Balza, oblíbená. Dřevíčko. Všechny ty oblíce váží 4 gramy, takže si myslím, že budou i super lítat. Tohle bude lítat jako bejk. Že to bude lítat krásně jako fakt. To bude už rapelný, tohle bude trošku možná rotovat. Ta balza bejvá na ty hody taková trošku horší, ale tohle si myslím, že poletí. Takže říkám, když jsme je viděli, museli jsme je mít. Musíme říkat, že si myslíme, že to poletí, protože napsali jsme si ještě zdi testihli. Ani to nedávalo smysl, tam kde jsme šli na duháky, na potočákách jsme tady nebyli. No a na mimo pstrovce jsme ještě být nemohli. To by mohlo skočit velkým špatným. Piju si jen. To je všechno. To je všechno, takhle novinkám, takhle jednoduchý to bylo. A my dát pryč? A necháme si je tady. Tu jako ozdobu. Ozdobička. Byť ozdobou jsme tady především my dva. Tak to je jasný, to je jasný. Co chci říct já, ale... Cože?
Z lovu já jsem teda byl jenom jednou, mě kluci vytahli nakrátko na duháky, tady kousek pod barák, na potok. Nějaký jsem si chyt, byla i večeře, duhák patří domů, takže tam jsem, řekl jsem doma, mám přinést duháky na grill. A no tak jo, no, takže jsme se najedli. Povedlo se. A Ondra při tom lovu vymyslel s Brusunovou revoluční metodu lovu. Je to tak? Tak povídej. Revoluční metoda lovu byla taková, ono to začalo tím, že jsme narazili na apatický ryby. Tomáš nějakým způsobem, tím, že tam dlouho vydržel, tak byl schopen je postupně odlovovat, ale už to bylo hodně prochozený ta voda, je tam čistá voda, takže ty ryby je jako snadný rozplašit a byla to právě kombinace toho, že nějaký byly popíchaný, rozplašený a tak dále. Ty jsi zjistil, že relativně dobře šlapala růžová, že jo? Mm-hmm. Ta docela na každé tuňce ukázala rybu nebo aspoň záběr. Signální růžová úplně zabiják. Signální růžová byla skvělá. No a když jsme úplně začínali, tak fungovaly jako trošku větší nástroje, hlavně třeba Trout Group dvojtej. Ty jsi zkoušel chvíli trojtej, ale si bojoval s tou prezentací u něj malinko. Ale dvojtej fungoval bezpečně. S prezentací ani ne, ale spíš jsem měl hodně neseklej záběr. Tak to jako myslím. A takže jsem si jako furt mi v hlavě jel, říkám, no to větší by bylo asi jako dobrý, ale prostě jak to jako chceš zasekávat, prostě trojtej Trout Group už je jako dlouhá nástraha, jo. To, no a nakonec jsem to vymyslel tak, že jsem toho Trout Grouba prošil, já jsem to respektuje, protože jsem nemám jehlu, co by Vláčko dělal s jehlou u sebe, že jo. Tak jsem vlastně vzal Trout Grouba, háček, propích jsem první tělíčko, protáh. Tím jsem si udělal volný vlasec, propích jsem druhý tělíčko, protáh, třetí tělíčko, protáh. Nemáš to tady, jo? Samozřejmě jsem to zapomněl. Dvakrát jsem proto šel, dvakrát. Takže dneska musíte si to jenom představovat. Tak, ale to někdo ukáže na videobooky. Takže vlastně jenom to třikrát propíchneš to těličko, aby si vlastně tím vlasem pokračoval skrz to tělo. Mm-hmm. Dobrý bylo, že Tomáš, on je takový línější, tak si tohle připravil a už jsem mu tam nechtěl píchat dovažovací trny. Tak ten přišel na to, že ten duhák na to velice dobře reaguje z hladiny, když se mu jako chce, ne jako po každý. Ono to plave. Prostě už to byl rozplašený duhák, píchlej, tohle, hodil to na hladinu a on si proto dojel prostě. Plavalo to jak suchá mucha po hladině a najednou se zvednul a puf, zežral to. Takže první typ vlastně bez zátěže, fungovalo to zázračně. V tu chvíli fakt to byl jako game changer, který se tam jako objevil. Byli tam, dejme tomu, tam jsme viděli na oko třeba 4-5 ryb, nebylo možné je chytit absolutně na nic. A vlastně jednu z prvních ryb dostal Tomáš tím, že to nechal splouvat po hladině, gumu, Trout Grouba, tříčlánkovýho, takže 7,5 centiáku. Normálně ten zvolák se najednou zničil od nic let. Předtím nereagoval vůbec na nic, jo. Jsme tam zkoušeli oblírka, nymfu. Gruba úplně umna. Apatická ryba, total. Absolutní nezájem, maximálně se tomu uhnul. A najednou prostě to nad ním plavalo a on se zvednul a sežral to. Jo. Jako úlet. Takže to byla první zajímavost. A druhý, jak jsem to použil vlastně já jsem do prostředního tělička nacpal, myslím, 4 dílky strnu. Mm-hmm. Z toho nejlehčího 1,2 gramu, takže nějakých 0,5 gramů plus minus to mělo. A vlastně prvního duháka jsem dostal tak, že jsem Tomášovi ukazoval, jak pěkně to pracuje ve vodě. Ono to má takový jako zvláštní takový žíželka, fakt jak trošku, když se krutí žížela ve vodě, když s tím jako pracujete špičkou v uvozovkách, jemně twitchujete. A ukazoval jsem to, říkám, tyhle Tomáši, to bude dobrý na vokouny na zahájení. Ti říkám, to bude pecka. No to a takhle jsem mu to ukazoval a najednou prd. A já jsem zrovna nekoukal, říkám, tyhle on potom vyjel, ale jako metr si proto dojel. Apatická ryba. To garantuju, že víc. Tak víc. Ten duhák, on si s tím hrál pod nohama a najednou z tůňky, která byla 3 metry pod náma, tak. Vystřel minimálně 2 metry od toho no, bylo daleko. Tak prostě daleko, jako fakt jako, ale apatická ryba, to, na ní už platil jen hodí kamínek, aby se posunul, ale jak nic nedělal. Tak jsem to hodil znova, zase se s tím bejkoval nic. Asi třetí hod, zase jsem rozvíjel svoje myšlenky, jak na to bude chytat okolo, a on zase v tu chvíli vystřelil a zbalil to už tentokrát. Takže montáž funguje, ty ryby vyprovokovala a pak vlastně poslední dochytání bylo, kdy se to házelo k těm rybám, vyloženě blíž. Třeba půl metru nad ní. Půl metru, zaujmout jí tím, nechat to položit na dno a on to sežral ze dna. Ale to jsme na něj koukali a on třeba půl minuty vždycky k tomu přijel, kouk se na to, odjel otočka, zase k tomu pomalu dojel, splašil se, odjel na druhou stranu, zase k tomu přijel a najednou ze dna zmizelo to v něm a říkám sekej, nebo Ondra to viděl, no, že no, to prostě no. Zmizela nástraha a byl další. Neskutečný. Takže jsme vychytali úplně všechny, které v té tuce byly. Ale říkám, totálně apatický ryby. Už jako nebylo moc co vymyslet. Někdy tady jsem jedině, kdo to nepochopil. Zvládneš je chvilku bavit, já proto doběhnu.
Dobře, tak já vás zvládnu chvilku bavit, si to teda nevím, či... Načni téma. Načnu téma, takže bych pustil video nějaký? Ne, nebudu pouštět video, počkáme na Ondru. Co k tomu říct? To, o čem už tady jsme milionkrát mluvili, že cesta k té rybě je buď vyhledávat místo, kde ta ryba je, protože člověk, když chytá na místě, kde ta ryba není, tak ji samozřejmě nechytí, anebo potom se snažit udělat něco jinak, něco jiného, než dělají všichni ostatní, co ty ryby prostě viděli. A tady bylo evidentní, že je to hodně frekventovaný úsek, je to tady ve městě, takže tam nasypali ryby a bylo tam půlka tábora. A ty ryby viděli všechno. Viděli oblírky, viděli nějakou twitchovanýho smáčka, twitchovanýho oblírka, normálně vedenýho oblírka, rotačku, 100% tam gumičkovali, to znamená nějakým způsobem nymfovali. Ale tohle, že by tam prostě jenom splouvala guma, která plave po hladině, to si myslím, že tam neskusil nikdo. A najednou ta ryba, která vlastně všechno viděla, nechtěla reagovat na nic, byla prostě zrazená, apatická, tak najednou jí tam plave žrádlo, žíželka po hladině, ona se k ní zvedne, sežere jí. To samé to položení k tomu dnu, kdy vlastně to dopadne před ní a přestane se to hýbat. V podstatě jako ten pohyb už je začínal plašit, ale jakmile se to přestalo hýbat, což jako není úplně styl vedení, který je přívlač, malinko je to jako... Už to bylo na vidličku skoro. Úkrok stranou, ale naprosto bez pohybu záležitost a ta ryba najednou na to šla. Protože věděla, že všechno, co se hejbe, bolí v hubě, pálí, píchá a najednou tam něco před ní leží a ona prostě najednou projevila chuť. A člověk by řekl, stáli jsme tam půl hodiny a ta jedna ryba, co si pamatuju, tak nereagovala půl hodiny vůbec na nic. Ale vůbec na nic. Maximálně se uhla a odjela, že se poplašila a jela pryč. Mm-hmm. A pak najednou to položil před ní a najednou on prostě jako přijel, kouknul, otočil se, zase přijel a bylo to v něm a odchytali jsme úplně všechno. Takže docela úlet a říkal jsem tady, že to je o tom prostě udělat něco jinak než všichni ostatní. Že ty ryby tam prostě viděli úplně všechno za těch pár dní, že jo, tam tři dny byly nasypaný, tak půlka tábora. Ale tohle to si myslím, že umí chytat, že jo. No, a tohle nejspíš nedělá. Co bylo zajímavé? A co mě strašně ještě zaujalo, nebo zaujalo vlastně, tak jak sbíráme ty zkušenosti, tak už jsme taky o tom víckrát mluvili, ale že cesta k tomu duhákovi třeba nebo potočákovi není přes malinkatý věci, ale může být naopak právě přes ty velký. Může. A to je to, co vlastně já sleduju těch spoustu let na těch mistrovstvích světa. Jo, že ty Italové, Portugalci zejména, ty prostě chytají fakt i třeba 10 cm gumu a jenom jí někde jako točí za kamenem a ten potočák najednou vystřelí a vlítne to do něj a má ho. Jo. A tam někdo tam máchá malou rotačku nebo gumičku a má to úplně na salámu. Malý sousto na to seru. A najednou kus žovance. Co bylo zajímavé, nevím, jestli jsi zmínil, že jsi zkoušel twitchovat oblírka. Jo, říkal jsem. Říkal jsi to. A tam bylo zajímavé, že ty jsi vlastně v jednom apatickém pstruhovi vzbudil jakž tak zájem nějaký. A pak už se dobře dochytil na tu gumu. Jo, já jsem tam začal twitchovat obírka a najednou prostě, kde se vzal, tu se vzal a vyletěl zatím, přijel nám až pod nohy úplně jako vybejkovaný, takže tím jsem ho vlastně jako vybejkoval k tomu, že najednou jako sice se bojím, jsem schovaný, nechci nic žrát a najednou, hele, mě přeci jenom by to zajímalo, no a pak se dochytal na tu gumu. Obírka už zase nechtěl, ale bylo jako zajímavý, že když se vám podaří tu rybu nějak zapnout, tak už je dost dobrá šance, že ji nějakou metrou dochytáte. No, protože už jako samozřejmě my jsme chytali hodně na voko, bylo to jako jednodušší. Já jsem říkal, kluci, představte si tohle celý v kalnej vodě, tak jsme v háji. No, nebo v metrový hloubce. Nebo v metrový hloubce. To ani nevíš, že tam ta ryba je, vůbec nevíš, co se děje. Jo. Ale tím, jak to bylo celý vidět, tak bylo extrémně zajímavý vlastně sledovat to chování té ryby. A fakt bylo fascinující i s tím obírkem, že to jako zapnul a pak už šel dochytat. Vlastně chyba, že... Ale já jsem byl tak zaujatý, že mě ani nenapadlo vzít mobil a natočit to. No, já jsem se to bylo dobrý, no. A ještě teda jako musím říct, že jedno místo, které je úplně nejvíc ze všech prochytávaný tam, tak tam jsem vlastně udělal několik ryb a pak jsem ještě dochytal. A už mi přestali třeba reagovat na toho gruba v té signálně růžový, tak jsem dal nymfu v takový jako divně žluto, to někdo si obarvil a poslal mi to jako vzorek a na tu nymfu jsem taky udělal. Že zase jako byla to nástraha, kterou tam možná nikdo neskoušel a hlavně barva, kterou nikdo neskoušel. Tak ukazuj. Tak si dej blízký záběr asi. Tak, přece to nebude z dálky. Takže, s tímhle vyuhni. Máme trojitýho troutguba a mám tady navázaný háček na nějakým vlasci. Ten je vlastně kmenovej. A jdeme na to.
Samozřejmě tohle řeším v situaci, kdy nemám prošívací jehu. Kdybych ji měl, tak normálně jehu prostačím, tady protáhnu, vlastně znavážu háček, hotovo. Ale zbytečný. Jo, ale my, praktický lidi, takové věci nepotřebujeme. Takže vemu háček a normálně napichuju první tělíčko, napíchnu, jako bych ho chtěl úplně standardně napíchnout, tak jak jsem zvyklý. Takže úplně až jako co nejvíc nakonec se mi podaří nějakým způsobem. Teď mi tady vyleze ten háček, aby to bylo vidět nějak, jo, hele, háček. A já si ten háček vlastně celý vytáhnu. Tím mám prošitou první část toho trout gruba. Vemu si to znova a zopakuju vlastně úplně stejný proces, akorát na prostředním tělíčku. Napichuju, jako by bylo první. Mimochodem, já bych asi napichoval, že bych ten háček nechal v tom druhém rovnou. Že ten pstruh to většinou veme za prostředek a myslím si, že by to bylo ještě chybavější. Přemýšlel jsem o tom, ale třeba toho prvního, který mi to sežral, vzal úplně za koneček. Jo. Ale taky jsem nad tím hodně přemýšlel a myslím si, že formuje v tom umět si to včas uvědomit a správně umístit. Hmm. Tak, nicméně abych se vrátil k tomu, jsem uprostředního těla a napichuju ho úplně stejně, jako jsem napích to první. Ideálně třeba v tom bodě, kde mi ten vlasec vylez, jenom se ho nesmím překřížit a vylejzám v druhé části toho tělíčka. I kdyby jsi ho překřížil, jak se nic nestane? Nesmíš jakoby do uzlíku. No, nesmím do uzlíku. Nesmíš to trefit na uzlík. Tak a zase celý háček vytáhnu, zase si naberu trošku vlasce, aby s tím mohl pracovat. A teď poslední část tělíčka. Zase napíchnu úplně standardně, jako by byl samostatně, nebo jako by byl první. A napíchnu to. Tady už vylejzám vlastně na konci toho těla. Takhle, už je to jenom. Upozorňuji, nejde to s žigovkou. Nejde to s žigovkou, samozřejmě. Tak, teď mám háček vlastně v očku, mám schovaný tady v té poslední gumě. Tady si ho zatáhnu za vlasec. A mám celou gumu prošitou. Teoreticky bychom mohli si dát akvárko ukázat, ale asi ho nebudem stěhovat. Takže takhle mám prošitou gumu a já co jsem vlastně udělal, Tomáš to chytal takhle, takhle jak to vidíte, hotový. To plave na hladině. To plave na hladině. Úplně nepotopitelný. A co já jsem vlastně udělal ještě, tak jsem si tady vzal trn. Říkám, dával jsem 4 dílky, takže ho ulomím na 4. Prost. Jo, já jsem chtěl jít jakoby ke dnu s tím, případně mít možnost nějak bejkovat. A vlastně tady do toho prostředního tělíčka, začal jsem tady od zadečku, jsem ten trn do něj natlačil. Tohle byla moje hotová montáž. Jo, a říkám, dalo se s tím vlastně různě bejkovat s tímhletím, tak se to kroutilo ve vodě a říkám, bude to super na lokouny. Dal bych tam tento krávěčí zátěž, možná, protože zase by bylo blbý dát celý trn do toho, tak bych ho rozstřihal a umístil do všech třech tělíček. Prostě nějak to přizatížil inteligentně, abych si nevytvrdil tu gumu. Já bych člověče zatěžoval jenom to prostřední, aby ty ostatní měli tendenci vlastně se prohnout díky tým těm plovoucím vlastnostem. Ale když budu chtít udělat víc než 1,2 gramů nějakým způsobem, tak už nemám moc na výběr. No. Takže můžeš to udělat tak, že to bude nejtěžší a tady dáš třeba dva dílky. Jo, nahnat to jakoby takhle. No. Jako nebude to nachytání v 5-metrový hloubce. No, to nebude. Ale myslím si, že na toho okouna, až bude takový zase apatičtější, že to bude dost zajímavá zbraň tohleto. Takže z toho vyplývá, že neexistují dogmata a fantazie se a kreativitě se meze nekladou. A když nemáte jehlu, tak to nevzdávejte. Tak. A má to jeden obrovský bonus. Ta ryba z toho nemá v podstatě šanci spadnout, protože párkrát nebo většinou si myslím, že se stalo to, že jak on začne třepat hlavou, tak to takhle celý vyjede. Stalo se to, no. Na vlasci nad ním lítá nástraha a v hubě má jenom háček. To znamená žádná protiváha, od co by to mohl vyklepnout a nespadnutelná ryba. Co? No tak pak to stáhneš zpátky. Jo, když to natáhneš zpátky. Jo, takhle to tam prostě jenom natáhnu, leze mi to dovnitř a chytám dál. Takže tohle se mi jako moc zalíbilo. Hodně dobrý. Moc. Takže a hrozně se mi na tom líbí, jakože je opravdu ta kreativita, že si s tím můžeš hrát a udělat to úplně jinak a vlastně se stejnou nástrahou najednou chytáš úplně jinak se pohybuje, jinak se chová. Několika způsoby. Můžeš zatížit dopředu, dozadu, na střed. Nejlepší. Já prostě říkám, gumový nástroje jsou nejlepší, protože se s nimi vyblbneš. Jo. A ta radost vlastně, že jsi to udělal po svém, jinak než všichni ostatní. A najednou a fungovalo to. A fungovalo to, to je prostě. A ještě fakt říkám jako v těžké situaci. Ty ryby to už byla jako konečná, tam už jsme jako nečekali, že nějaký Tomáš tam stál podle mě hodinu třeba, ne? No, tlačil se k hodině určitě. A vydal tam dva a pak s tím letím najednou se jich tam vydalo dalších 5? Co to dočistilo? Úplně do nuly.
No? Jeden tam, myslím, zůstal vidět. No. Ten už jako nešel. No. Byl malý. Ten už. A ty si říkal, že to možná byl tloušť. Možná to byl projekt na Kypry, že v pojem velikosti je možný, že jako, ale prostě jako tohle zrovna v tu chvíli na tom místě, neříkám, že vždycky vás to zachrání, ale tam to bylo jako geniální. A fakt jako na rybách, že jsem byl 100% přesvědčený, že už jako nevytěžíme, že už je to prostě jako daný, jsou popíchaný, jsou rozbejkovaný, ty tam lítali nahoru dolů chvílema. To fungovalo to skvěle. Chtěli jsme to použít ještě v proudnější vodě a tam už to bylo trošku komplikovaný. Těžký s prezentací, zároveň jsme tolik neviděli do té vody, kluci tam koukali jak sojky a tohle. Nech to, zastav. Jde ti k tomu, jde ti k tomu. Už se nám to vykašlalo, jde pryč. Jo, takže... Není to teda vše spásný, ale za určité okolností geniální. A těším se, až to zkusím na ty okouny. Já si myslím, že to bude dobrý. Je to tak. No a jdeme pod vodu, ne? Nebo někdo něco píše zajímavého? Hele, kurde chlapi, vy umíte číst myšlenky. Celý den přemýšlím, jak se vás zeptám, jak napichujete Troutgruba Gruby, aby to bylo pochopitelné a vy s ním přijdete sami. Vidíš to. Jsme geniové. Tak. Na džigovku to samé, co on dělal Ondra, akorát, že skončíš v tom prvním dílku. No jasně, to je dál nejde. A už jde jenom o to, jestli tam necháš 3 dílky, 2 dílky, 1 dílek. Přesně tak. Takže jo, jdem na hlavní téma? Jdem na hlavní téma, vrháme se pod vodu a začneme tím pohledem pod vodu, kde vždycky je spousta dravců. Každý rok tam vidím na oko spoustu velkých okounů. Koukám se na ně, nejdou chytit, tak jsme se tam ponořili s ponorkou. V období, kdy tam bývají, a viděli jsme toto. Budete čumět. Tak tady vidíte, jsme pod vodou samozřejmě. Co si budeme povídat, ideální prostředí. Trošku bordýlek, jsem tam kamen, kytky, podvodní trávy. Řekl byste si, super místo, pěkně zarostlý, pro rybáře blbě přístupný i blbě chytatelný. Tady flaška, že jo, takže další lákačka. Další lákačka, přesně, blízkačka. Ryby se v tom můžou třít, schovávat, ještě pecka místo, že jo, na první pohled. Může v tom být potrava, že jo, potravní rybičky schovaný. I nějaký brouci pro menší rybičky, že jo, který pomůže na větší rybičky. No. A šok. A jezdíme, David, zkus to tady, zatoč tady, tady už musí být, tak tady. No a, vrať se. Jo, vrať se, zkus to znova. A furt jezdíme, maximálně. Ale nic, plaška. Ani šupina. Ale jako... Tohle je luxusní místo a prostě tam nic nebylo. To je jedna z našich topek vlastně, že jo? A nic? A nic. A proč? A teď jako baburať a vysvětli proč, jo? Jako můj argument pro mě, můj osobní, abych se jako uklidnil, tak je, že letošní počasí je takový jako dost na houpačce a hodně nám vlastně ta část té pstruhové sezóny nám propršela víc než standardně. Jasně. Bejvá, jo? A myslím si, že tohleto počasí, že ta voda není ještě tolik teplá, jako bývá v tomhle období. Mm-hmm. A díky tomu neproběhly asi nějaký procesy, které probíhají a lákají tam ty ryby. Jo? Že jim vlastně dávají důvod, aby tam přišlo, jestli se tam rozjel třeba, nevím, patentky, vole, brouci, nebo rybičky tam začnou tančit, valčík, nevím, ale no naprosto, já to svádím na to počasí zatím za sebe. Naprosto jako nepochopitelný. No, kdybych jako si měl vsadit, kde najdu ryby s ponorkou, tak ale najdu tady a ještě na tom druhém místě. Ale to je fakt, že stejně bys tam aspoň jednu třeba osamocenou štiku za píchou viděl, že jo? No, jako kdyby jednu, jako. Ale voda prostě jako... Ani okoun, ani štika, ani cendát, ani plotička, ani kapr, jenom tam prostě krásné kytičky, bublinky stoupají k hladině, krásná romantika, a hezký nic. Pokoukání, ale jenom pro nerybáře. Je tady mimochodem dotaz, jestli ponorka už je vyreklamovaná. Ještě není, tohle jsou záznamy, které jsme ještě dělali testy předtím, než jsme ji na tu reklamaci poslali. Tohle byl záznam ve vyšší kvalitě. Jo, tak už to máte lepší. To následující bude ještě v té horší. Jo. Takže budete moc srovnat. Můžete ochutnat oboje. A pevně doufáme, že i tohle se ještě třeba zlepší. A tady už to necuká, obraz je kvalitnější, tak takhle minimálně, takhle dobře by to mělo vypadat do budoucna. Aspoň takhle. No každopádně jako... Tohle je takový jako subjekt vlastně, jak to vidí ryba, když proplouvá tím prostředím. Takže si můžete představit, jak vlastně ryba i vidí třeba vaši nástrahu. Mimochodem pro mě strašně lákavý pohled. Jo, jo, jo. Pro vás chválně jako napište, ale úplně se jako vžívám do té vody, když takhle ta kytka jede. Kdo se štiká a hledáš kytravu, veď, a projíždíš těma kytkama, nevidím. No tady by ta štika musela být nešťastná. No, já nevím, kdyby tam spolu jezdili,
Cejni, něco. Vítěnky, nebo já nevím. No. No, bylo prostě hluk. Takže z místa prostě jsme se vydali na druhou stranu a jeli jsme a jeli jsme. Já jsem říkal, i tady kolem toho břehu, tady 100% něco bude a nic. Jo, a zase. No. Zase. Pak tam bylo takový molíčko, tak říkám, ne, pod to molíčko a bylo okouni, nic. To už jsem si říkal, tam malý musí být, aspoň to je úplně jasný, čistý, nic. Čistý. Takže zjištění nebo závěr byl, že když vám nějaký místo nefunguje, nemusí to být nutně počasím. A nebo tím, že máte špatnou nástrahu. A nebo že jste tam blbý čas. A nebo že jí blbě vedete tu nástrahu. Ty jsi dneska načal zajímavou myšlenku, že teoreticky jsme tam mohli být blbý čas. Jo, o hodinu později tam tady by můžou být. O hodinu později, dřív, ráno, k večeru něco, tak tady by tam vlastně můžou být najetý, jo? Že to bude nějaký místo, po kterým se jako couraj, ale většinu dne tam netráví, nebo část ne. Nevím, ale mohlo to být čistě teoreticky klidně vlastně blbě zvoleným časem. Ale výsledný poučení pro vás by mělo vlastně být, že když máte místo, kde jste roky chytali ryby a bylo to super a najednou je tam přestanete chytat, tak to vůbec neznamená tím, že nežerou, blbě vedete nástrahu, máte blbě zvolenou nástrahu, ale prostě je to tím, že tam z nějakých důvodů nejsou. Jo. Tady jako vůbec nedokážu odhadnout, proč tam nejsou. Já jsem schválně zvědavý, až se ponorka vrátí nebo až půjdem na ryby, tak jestli už tam něco bude. Ale co je zajímavé, že vlastně zhruba 20 metrů od toho místa najednou tam byl strom nad vodu, takový keř. Říkám Ondrovi, najeď pod to, větve se dotýkaly vody, tak tam bylo milion rybiček. Ale jenom tam. Ale zase? A ve stínu. Takže jako teplejší voda to být nemohla. Jediná tam byla nejvíc stíněná široko daleko. Tak, ale to třeba stín. Zajišťovalo i to molo, ten stín. Jo? Jo. Takže tam musel být ještě nějaký zajímavý parametr pro ty rybičky. Ale zase jsem čekal, říkám, už jsem v takovém hejnu, teď musím zahlídnout třeba štíku nebo okouna. Ne. Ne, jenom ty rybičky. Jo. Byť jako normálno. Ale proč jako na běžných místech nejsou a 20 metrů od toho na místě, který není vlastně jako teplejší, je jediný, co tam je navíc, je ten stín, tak proč jsou zrovna tam? Ale zase informace může být, že jakmile je nějaký stín nad vodu, pod nějakýho keřů, stromů, větve, tak tam vlastně může být koncentrace ryb a okolo třeba ty dravci už můžou brouzdat, anebo naopak rybičky. Tam bude schovaný pod tím dravec a rybičky budou někde v okolí a ona tam na ně bude číhat. Jasně, jasně. Zase bych řekl dobrá nebo důležitá informace, ty rybičky byly přesně pod těma větvema. Nebyly úplně okolo, přesně. Ale úplně pod něma. Jo, jo. To znamená... Tady vyjíždíme ven spod toho a vidíte, že už tam skoro není nic. V podstatě tam byly podle mě ty rozplašený, tam akorát byly. Jo. A z toho za mě vyplývá, my jsme to malinko viděli i na sluncích, ale i si to dneska ukážeme, že ta ryba v těch úkrytech je jako extrémně natlačená. To znamená, kdybych já chtěl chytat tyhle místa, že budou větve nad vodou, a když budou prostě takhle, tak dokud to pod to nehodíš, tak nechytáš, si myslím. No. Musela by být ta ryba, zase, jako jsme si třeba říkali s tím duhákem, nějaká rozbejkovaná, nebo by jí to muselo zaujmout, aby ten metr, metr a půl, dva urazila pro tu nástrahu. Ale jinak, pokud ta ryba bude lehce apatická, nebo ne úplně v náladě, řekněme v uvozovkách, tak musíš jít do toho bordelu prostě. Jo. A nebo jako agresivně třeba z dálky, zkusit třeba twitchnout, jerknout. Nebo nějakou, agresivně jako, z dálky, to mi třeba jednou fungovalo. Bezpečnější pohyb, ne nějaký strojovej, pomalej, klidnej. To mi jednou fungovalo, to si dobře připomněl, na slapech mezi loděma, na popíka. A ty vokouny, zase vokouni pod lodí, pod loď nenahodíte, ale vybejkovalo je to, že jsem s tím popem jako řezal. Jako krátký impuls, ale strašně ostrý. Aby na dálku zaujalo, tam se aby něco prostě děje. Aby udělal pořádný bordel. Ne, a jenom projíždí rybička, která je pozorná, ale je nějak zmatená, něco jí vyplašilo, to znamená vlastně je v zaujetí nějakých myšlenek jiných a já když na ní zautočím, tak vlastně ona vlastně ani nebude registrovat. Jo, neříkám, že jsem se tam jako... nějak jako uchytal, ale byl jsem schopen udělat nějakou rybu, nějakou vlastně vydráždit. Jo, nechci tím třeba říct, že to je jako nutnost. Nemusí a priori, že musíš udělat nějaký pohyb, ale může pomoct ten nějaký zběsilost, aby z toho dravce zaujal a opravdu, jako, aby to na dálku víc zablízklo, větší tlaková vlna, přesně. Aby ho to víc zaujalo. Takže tohle bylo takový trošku depresivní, trošku dechberoucí, tyhle ty závěry. Ale jako velký vedle do toho hodí teď druhý video, který bychom si mohli pustit. Jasně. Což... To je to, který nám vyrazilo, protože se jednalo skoro o stejné místo, sice jako úplně jinde na té lokalitě, ale typově úplně stejný. Jo, charakterem uvidíte vlastně pod tou vodou, že není moc odlišný. No, a tam naopak se odehrálo to, co uvidíte, no. Tak jdeme na ně. První bylo, když jsme vyjel
pod vodu, tak vlastně z tohoto místa jsme loni ukazovali, jak tam stojí ty candáti, jezdí tam ty velký vokouni, takže vokouna se tam potkal, to byl standard. Místo v podstatě typově stejný, takže proč najednou tady na typově stejném místě ty vokoudi byly a tam nebyly, jo? Už to jako stejná voda, stejná teplota vody, takže jako už tady jako si si říkal, ty vole, jako co je jinak a proč. Pravda je, že mezi tím byly asi 2-3 dny, mimochodem tadyhle to jsou ty vokouni. 35 plus, dejme tomu, jo, 30 jo, plus to určitě, jako velký. Takže ty byly tam, kde měly být. Sandáti teda nebyly. Ty tam taky mimochodem jako měly být. A v Poznání bylo úplně stejný pole. A už vidíš štika první? Podvodních kytek. A štiky. Jo. Tady najednou prostě byly štiky. A pak strašně zajímavé. Stejné kytky, podobná hloubka, podobné světlo, jiné výsledky. A když se proderem jako správná štika, roštím. No, by byl spíš nějaký kapr. A vlevo je další štika. Jo, všimněte jo, si, vlevo jo. Tam stojí další štika. Není to ta, co jste zahlídli vpravo? A pod ní stojí, myslím, další, nebo je to... Ne, to není kytka. Takže před náma nám stojí štika. To mě ještě tak nešokovalo, to jsem jenom říkal, hele tyjo, to nemá chybu, paráda, je tady štika, to jsem snil prostě takhle natočit štiku, to je neskutečný záběr bude, zkusím jí dojet. No a jak jí postupně dojíždím, dámhle vlevo je, vůbec se teda nebojí. Ale vlevo velký vokoun. Nebo ne. To je vokoun kouká? Byl tam teda s nima, štika, jo a vlevo štika. Je další, jo, další štika. Říkám, no to si děláš prdeli, štika. Všechny poučky. A třetí kouká proti kameře a jede na nás. Vidíte jí tam vpravo pod naším monitorkem. Říkám, to si děláš prdel. Tam byl s kosatkou, říkám, viděl jsi to někdy? Jako tři štíky na metru čtvereční. A úplně jako bez problémů. Zkusil jsem na ní posvítit, co udělá, tak to jí vyplašilo teda. Strašně zajímavá věc, že jsou jako tři štíky blízko sebe. Takže takový to, jako, že mají mít teritoriální chování a vyhánět, jako asi někdy funguje, ale rozhodně to není dogma, rozhodně to neplatí furt. Jo. Protože tři štiky na metru? Jako, nenapadlo mě to. Na metru čtverečním, na ploše tohle stolu, no, to je prostě tři štiky. Jo. A ještě se tam mrskají mezi sebou, jo? Ještě bych pochopil, já nevím, kdyby to bylo Rákosí nebo Tatráva, jedna štika, metra půl, druhá štika, třetí jako takový zapíchlý, dobrý. Ale takhle jo, jako u sebe, když se natočej. Co mimochodem další věc teda, já bych je čekal nějaký jako u dna. Oni se tam mrskají ve sloupci všechny. Jo, tady bylo 3/4 metru hloubky. Všechny u sloupci. Tam vlevo teď odjel velký vokoun, ne tam byl s nima. V tom, v těch travinách. To je zajímavý, že si tak hrajou pospolu. Jo. Tam nám proplavala štika, že jo. Ne, to není štika, to je nějaká plotice, myslím. Plotice. Tak jsem se jí snažil nahánět. No a přitom jsem narazil na další štiku. Ta je nažraná pěkně, že jo, vidíš. Jo, jo, koukněte se jí na buček, tam je boule. Úplně v pohodě. Nevím, jestli to je jedna z těch krýv, z těch třech, co už jsme viděli, nebo je to další. No, jako jsem si jistý, že jsem potkal tam čtyři různý, jo. Ale vtipný bylo, že vlastně se drželi furt na stejném místě. Furt je, a ta ponorka je nevyhnala a furt si tam tak jako levitovali nebo popojížděli. Nechtěli to místo opustit z nějakého důvodu. Ne. A ještě tam jako být pohromadě z nějakého. Přitom ale jako dál byly další trávy a jsem pak projížděl a tam nebylo nic. Jo. Prostě byli jenom na jednom místě, tam je ten vokoun velký, vpravo další štika projela. To bych třeba taky čekal, že budou jako chňapat po tom vokounovi nebo něco, jo. Nic. Neříkám jako... Nebo ten vokoun po nich, že jo, on je velký. Jo, hele, další štika. On ještě dohání, že jo. Prostě jako... Jo, ale proč jsou na metru čtvereční? V podstatě teoreticky, když by byli při chuti a ty by si házel na ten metr čtvereční, tak bys tam měl vyndat tři štiky. Ale pak další plocha jsem projel třeba 50 metrů dalších travin a tam nebylo nic. Ani vokoun, ani štika. Jenom v kousku trav. A čuměl jsem na to, jak pěra z gauče a říkal jsem, tak teď se mi můj rybářský znalosti a svět zase obrátil na ruby. Protože jako to, co člověk si myslel, že nějak funguje. Tamhle mimochodem takhle vidí asi rybička, než skončí ve chřtánu, jak se k ní pomalu blíží štika. Jo? Vítejte ve filmu Čelisti. Je to fakt jako hrozivý. Jo? Já jsem se snažil s tou ponorkou dělat pohyby co nejmenší, abych ty ryby neplašil, aby mě vzali tak trochu jako součást toho prostředí, by teda jako hnusná velká žlutá vrčící věc. A celkem jako drželi. A já vlastně teď zase nevím, jako, jak to vzít. No. Jako tření bych vyloučil, protože voda měla 20 stupňů, takže to už je jako o 12 stupňů víc. A že by to byl nějaký zbytkový tření nebo něco, to určitě uchylí. Tamhle vlevo za ní jede další štika. Jo.
Samozřejmě nejsou to jako žádný velký štiky, odhadem 50, 65, 60, 70 možná. Typnu, no. Což už nejsou jako žádný giganti, že jo. Takže... Tato bych řekl, že je další, to je ta čtvrtá nebo pátá, nevím. Těžko říct. Dvě měly bolák, tam se dalo poznat, jedna měla nažraný břicho, takže tři se dali identifikovat. Jo, a další stojí mezi kamerou a tím. Jo, no. No, v podstatě stačilo stát na místě, točit se a viděl by si prostě minimálně 3-4 štiky, jak tam prostě si pomalinku levitujou a jezdí tam a zpátky těma dravinama. Mě by třeba zajímalo, jestli jako je tohle v úzovkách nějaký standard v chování, že ty štiky se snáší navzájem, anebo jsou tam třeba nějaký výkyvy, že jsou dny, kdy jsou agresivnější a naopak jsou jako rozmístěný a jsou dny, kdy jsou jako k sobě tolerantní, nebo jak to říct? Myslím si, že 100%. Že jako to, co říká literatura, teorie veškerá, že štika je teritoriální a vlastně vyhání svoji nějakou ségru, bráchu, takže 100% platí, ale jenom někdy. Jenom někdy. Prostě jsou období, kdy ty štiky jsou schopný stát prostě vedle sebe spolu a ani to nemusí být kvůli potravě. Já jsem si myslel vždycky, kamarád mi myslím psal před 2 nebo 3 lety, že se mu podařilo chytit na 20 metrech řeky 20 štik. Aha. Nebo na 10 metrech, ale malý říčky, která je široká třeba 8 metrů. A tak nám je psal, jestli je vůbec možný, že se jako nakoncentrují takhle ve velkém štíky na malý místo. A já jsem říkal, hele, jako nemělo by to tak úplně bejt, ale je možný, že z nějakých potravních důvodů se tam nakoncentrovali a prostě se ti tam náhodou sjeli. No a tady je vidět, že, jako, že tam není, jako, že bys tam sjeli žaluvěji, že tam je hodně potravy. Tady prostě jim je dobře a z toho důvodu tam jsou. Mě by i zajímalo v téhle situaci, teď na kterou přijdeš. Jo, a ještě jenom k tomhle obrázku řeknu, tak vlastně 10-15 metrů od toho úplně ve břehu zase prostě byli v kytkách a v takovém trošku stínečku zase narvaný rybičky. A tam si zase žádného dravce nenašel. Tam jsem žádného dravce nenašel. Ale těch travin okolo tohohle fleku bylo fakt, nevím, z tom půlka fotbalového hřiště a ani jedna štika, byly všechny jenom tam. No já co jsem chtěl říct, že by mě zajímalo, když bych měl vlastně tuhle znalost, že vím to místo, že tam jsou 3 štiky, řekněme, a vlastně my jsme zjistili tím natáčením, že se tam vracejí zrovna v téhle situaci. Jo, jestli bys byl schopen teoreticky podchytat všechny 3. Pro já si představuju, že tam hodím, trefím jednu, rozplaším ostatní, to by asi jako se stát mohlo, že jo? A teď kdybych... Ale tady stojí 2, vidíš teď, to? Kdybych místo toho, abych to tam vlastně jako pral pravidelně, tak vlastně, kdybych se jakoby pauzu, 50 minut, nechal tu rybu uklidně, vrátit se na to místo, jestli bych je takhle že... jako dotěžil vlastně. Já myslím, že všechny. Že místo, abych zběsil, to tam prohazoval, tak vlastně v takových intervalech vlastně je dodrtil. Oni nechtěli prostě odjet. No? Jo, i když ta ponorka je trošku vyplašila, no, tak ona v klidu odjela, udělala si oblouček a zase se vrátila na to místo. Takže ty tam jednu chytíš, tím rozplašíš ty ostatní, ale za 5 minut tam budou zpátky. No, dát jen chvilku klidu a zase to tam prát. Takže vlastně by z toho mělo vyplývat to, že pokud, takhle neberte to, že to je pravidlo, jo? Jo, ale může se stát, že když je dobrý místo a chytnete tam jednu, tak nemá smysl jako jít dál, ale zkusit to tam za chvíli znova, anebo se tam třeba ještě vrátit, jo? Za nějakou dobu. Možná i jako hned nenahazovat, jako potom, co jí pustíš, jo? Protože ty tam začneš cákat, mohl by si teoreticky plašit dál, až by si odradil, ale dát jen ten prostor na to vrácení a zase tam poslat těch pár hodů. Jo. Možná, nikdy jsem napište, takhle nechytal, že jo? Napište nám, jestli jste něco takového viděli, anebo jestli jste si mysleli, že to takhle pod vodou může fungovat, protože pro nás fakt jako, já tam takhle jel a teď jsem jako si koukej, no, ty vole, nekecej, no, úplně jako... Hustý, no. Úlet. Zase jako, jak jsem říkal, no. Jako, strašná jako... Jak člověk vždycky má pocit, že něco trošku ví, tak pak přijde moment, kdy řekne aha, tak tohle jsem fakt netušil. Pozor, změna. A zase nad tím musím začít přemýšlet o maličko jinak. Jako můžu říct, že s tou ponorkou je to horší a horší, ty informace. Jo, začínáme si. Já myslím si, že až ji budeme používat pár let, takže tady skončíme s tím, s kapesníčkem, či nám takhle bude kapat slina a budeme tak trošku jako máklí, protože nám z toho jedne. Ne, fakt je to jako strašně zvláštní, jak si jako něco člověk myslí, teď ono ty myšlenky vlastně jako fungují u té vody třeba, pak tam hodí tu kameru, je to úplně jiný. Jo? Úplně. Jo? Hážu tam, neberou, protože to je jistota, že jo, propad na tutovka, no. Pak tam koukneš kamerou a zjistíš jako, tak taková tutovka to není, protože na 5 metrech čtverečních je 20 sandátů, akorát prostě nežerou. Šílený. A řekl by si úplně jistota. Jo, jo. Já jsem to tady minule říkal, já byl přesvědčený o tom. A to ti říkám, že tam protáhnu... takhle mezi nima kolikrát leží rybička, tak. I rybičkáři tam leží na dně a oni stojí okolo, protože to na salámu, protože zrovna nežerou. Ale... To se říkám, no. Byl jsem přesvědčený skálopeně o tom, že když tu rybu najdu a protáhnu to kousek vedle ní, je moje.
Ani omylem. Ani omylem. To mi bude způsobovat strašně velký deprese, ty vole, mimochodem. Což ale vlastně způsobuje tu obrovskou naději, kterou já jako vždycky říkám, že to, že ještě nechytíš rybu, neznamená, že ten revír není plný ryb. Jo, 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 to určitě. Takový to populární, nic tam není, nic tam nesypou. Kulový, tam může být ryb. Vy jste v okouně loni, že tam chytám, každý den ráno jsem chodil poctivě na okouny, nemohl jsem udělat žádnýho a pak mi před kamerou projede 40-30, tak zalaví do hejna, nad něm najede můj pop, šplouchá, oni si ho ani nevšimnou, se nažerou se rybiček a zase se potopí k jednu a ty si pak připadáš jako úplně ty lít. No, no jasně, no. Je to takový... Ale říkám, je to ta naděje, že vlastně jako chodíš k nám, kde ty ryby jsou a myslím si, že jich je mnohdy dost. Akorát prostě se musíš mířit s tím, že ji nedokážeš chytit vždycky, že to nejsou úplný blbci, který skočí po čímkoliv, co se hne. Bohužel. No, musíš najít tu hloupou, anebo tu hladovou, no, nebo zvědavou. A nebo aspoň tu správnou nástrohu v tu chvíli. No. Což si myslím, že mnohdy není správná žádná. To si vyzkoušel Standa s rybičkou na tom Ebru. Bylo to úplně jedno. Teď ti musím říct jako upřímně, a co je správnějšího než rybička? Že se to teď jako ve mně extrémně lámalo, co ti odpovím, protože ve mně čerstvá zkušenost s tím, že nechtějí nic, a zároveň čerstvá zkušenost s těma duhákama, že na to jde přijít. A teď vůbec nevím, jako jak to mám vyhodnotit. Prostě jako... Začíná to být fakt strašný, ta rybařina. To je to skvělý, ne? Aspoň je o čem mluvit. Minulý rok to bylo ještě taky jednoduchý, chytat ty ryby. No a než jsi měl echolot, tak to bylo ještě jednodušší, protože se echolotem si zjistil, kolik se jich k tomu zvedne a stejně jich nechytí, že jo? To jako jo, ale... To ve mně takhle jako nefungovalo, jo? Tam bylo prostě, už, že se jako zvedá a jsem si jako, samozřejmě začínal to, když se zvedne, musí to vzít, jo? Tak to se jako brzo vysvětlilo, že takhle to není teda. Ale to bylo takový jiný, protože si nevěděl, jak moc těch ryb tam může být, jak moc můžu být jako apatický, to se všechno děje tenhle rok, se mi to jako kazí. Moc se mi to kazí. To bude dobrý, Ondro. Nekončí s rybařinou ještě. Vy taky to bude dobrý, hladím, ne. Začíná to být nějaký špatný, tohle. No, dáme si krátkou rekapitulaci, kde hledat štiky, když jsme teď viděli štiky, takže překážky, to je jasný. Jasný pravidlo. Kolem břehu, blízkosti rybiček. Ty traviny jasně ukazovaly, že těm štikám se to líbí, samozřejmě. Ale ne všechny. Ne všechny, tady ale... je blbý třeba na tomhle místě, že těch travin tam je hodně, takže ta štika tam... Teoreticky může být kdekoliv, když máš nějaký ohraničený malý ostrůvek travin, tak je to skoro tutovka, ale skoro, protože tutový místo, které jsme ukazovali na začátku, bylo tutový, akorát, že letos zatím bez ryb. To mimochodem platí obecně o každých těch místech, čím víc je to místo unikátní, jako malý, tím spíš bude hotspotový, to znamená jako super dobrý na ryby, než když máte celý rybník, který je skvělý, je plný potopených stromů, tak vlastně nevíte, kam chodit. Všude, no. Je hotspot všude, je hotspot celý rybník. Jo. To mi říkal vlastně desi kámoš, když mi dával nějaké informace od sandátek, já jsem říkal, jezdím na Orlík, tam je tvrdýho hodně. On říká, to je na hovno, ty potřebuješ najít tvrdý v někým, takže všechno měkký a najednou hromada tvrdýho. Pak máš hotspot, když je to tvrdý všechno, no tak vlastně hotspot všude, takže nikde. To bylo, pamatuju poprvé ve Švédsku, krásný jezero, plný zarostlý letním cestou, jsme mě zastavili na pauzu a říkal, ty krásu, tady by to bylo geniální, tady prostě těch hotspotů a David. No právě, kam bys hodil? No, vlastně všechno je hotspot. Takže místo toho, aby si měl hotspot ve velikosti téhle místnosti, tak ho máš jako 20 fotbalových hřišť. Všude je to dobrý. Takže vlastně nejsi schopný tu rybu najít. No. Je mě slabšie počuť jako Davida. Jsem podle mě malinko staženější. Tak já Ondru malinko vytáhnu. Já jsem takový křiklavější. Mám ho vytáhnout za ucho? No to jde. Tak nicméně asi se tím stanovištím. To znamená traviny, super. Potopený stromy. Super, tam je to jasný. Převislý větve nad vodou, taky si myslím skvělý místo, pokud je rákosí, rákosí je úplně jasný. Obecně si myslím, platí, že ta štika má ráda buď nějaký stínek, anebo že se k něčemu může přitlačit. Jo, že... I třeba tlačit? Mám se tlačit? No i třeba jakoby k té trávě, jo, že může nebo být jako opní, a nebo k jiníštice, jsme si ukázali. Jo, ale v podstatě jakýkoliv prvek, který tvoří nějakou změnu. Ve finále si myslím, že i třeba dostatečně velký kamen by jí stačil. Pokud by okolo to bylo jako holejší, jo. Takže ta štika prakticky nepohrdne ničím, co se jí nabídne, si myslím. Jak to místo je malinko trochu zajímavý, nemusí to být hrana, nemusí to být hluboký, nemusí to být mělký, ale prostě, že se k tomu může nějaký krytí to nabízí, v tu chvíli je to pro tu štiku zajímavý. Zvuk dobrý?
Jo, schválně řekněte, jestli se na tom teď líp. Jsem malinko vytažený, teď to bude hodně určitě. Já jsem přidal tak jako citlivě, aby si nebyl úplně jako, že... Jasně, tak je to dobrý. Takže... No je to s ním těžký ozvučit, protože on je o hodně hlasitější než já. Do toho se směje strašně hlas, to jsou výbuchy, tak jako... Právně by tady měl sedět někdo za mixem, úplně nervózní, mluví Ondra teď a takhle tam. A já mám ještě jako bonusový vývoj jako v průběhu, takže na začátku jsem hlučnější a ke konci jsem tiší ještě, aby to bylo celý jednodušší. Neřešme. No, nicméně... Jdeme dál. Jdeme na vokouny. Deprese číslo 2. Deprese. No a popojil jsem od rybiček, od štik, asi, nevím, 10 metrů. Mm-hmm. A najednou je tam takový molíčko, tak jsem najel pod něj a jenom jsem zíral. Jak jsou ty buchty velký, natlačený úplně pod ním, ale ne jakože na dně třeba nebo ve sloupci. Oni stáli pod tím, oni prostě těma svýma ploutvama, ostnatýma se dotýkali těch sudů ze spoda. Tady se zase úplně krásně ukazuje, že když je to překážka, tak ta ryba je v ní, ne okolo, ale prostě v ní. Tady vytváří velký stín, to znamená zase, abyste efektivně chytali a pokud nebudou rozbejkovaný, že budou schopný metr, dva, tři urazit sami za sebe, tak byste museli házet pod to, jelikož je to zase celý potopený, pod to hodit nejde. No. Řekl bych, že nebyli původně u dna, až když jsem tam začal brůzdat tam a zpátky, že se ponořili hloubš. Aha. Ale stejně jako měli tendenci na začátku se držet píš vejš, anebo ve slunci, u dna vůbec. Tady čtyři buchty, 30 buchty. Plus, bych řekl, 35 plus. Tady je zajímavý sledovat, 30 plus, bych řekl. Tady je zajímavý sledovat, jak jsou hejnoví, jak držejí hezky u sebe a když je rozplašíš jednoho, dva klíčový, tak ostatní za nima jedou jak na vodítku. A furt se drží pohromadě. No. Dokonce bych řekl, že jak si je začal natáčet, tak jsou k sobě blíž a blíž se snaží. A myslím si, že jsou z toho nervózní trošku, nechtějí to opustit, ale nervozita je, protože mají naježený ploutve. Jak se ježí. Dokonce teď to bylo hezký sledovat, že ten nejvíc vzadu už jí sklápěl a ten, co byl v levom rohu, ten jí měl úplně naplno. Jo. Že ten už byl jako se cítil být bezpečí. A... To je mimochodem taky zajímavý vlastně sledovat v praxi, jak ten vokoun ví, že to je pro něj ochranný prvek. Vlastně. Že ta ploutev píchá, že to ví a umí to využít jako brnění. Což vlastně dělají ty candáti, když jsme ukazovali podvodní záběr. Vlastně furt se drželi pohromadě, levitovali stále na místě a jakože by je to vyplašilo a odjeli, oni se prostě cítili bezpečně pod tím molem, nebo já teď nevím přesně, něco plovoucího. A nehli se odsaď. A nebyly s nima zase rybičky a nebyly s nima zase malý vokouny. Malý vokounci ty byly potom okolo. To nevím, jestli tady mám, jestli jsem to do toho videa dal, nicméně prostě třeba 3-4 metry, ale už mimo to molo byly ty malý. Teď je otázka, co to znamenalo, jestli ty velký je dokázali jako vytlačit, anebo pro ty malý to bylo zajímavý okolo z nějakého důvodu. Netuším. Klasicky. No tohle je na velký přemýšlení, proč se to děje. No. Můžeš to jako přijmout jako informaci, stáli pod molem, chovali se takhle a pak můžeš přemýšlet, proč tam stáli a proč se chovali takhle a proč ostatní ryby nebyly s nima. To je strašně těžký, no. To je jako dostat se do hlavy té ryby. My se na to díváme lidským pohledem, lidským uvažováním, ten živočich má jiný, nemá ho tak dobrý, jo. Či jinak by měl před sebou notebook a stříhal by video o nás. No si představ takový okolo, že by byla zdrona na břeh, jako jo. Si nás tady natočí a teď sedí pod vodou u notebooku, u Meka, že jo, a hele, to jsou kukoti, oni sedí ve streamovně nějaký a tam říkají moudra do kamery a proč to dělají. Takže takový zajímavý, nicméně, co bych řekl... Alebo hele, oni mluví o nás. Co bych řekl a co z tohohle vychází, že pro vokouna, a to si myslím, že máme praxí dobře osvědčený, že plovoucí objekty jsou pro ně extrémně zajímavý. Lodě, a to jsou lodě, mola, křoviny, cokoliv. Na hladině plovoucí nějaký, převislý větve, miluje. Tohle vokoun prostě jako může, no. Ten má hodně rád ten stín nad sebou. No. A ty větší kusy... Což bylo vidět vlastně v těch travinách a potom ty první, tak ty vlastně se dokážou pohybovat i na jako volnější vodě, bych řekl. Poměrně suverénně. jako mám to v paži, protože jsem velký, já už jsem hodně přežil. Menší štíku zdlabnu už já, nebo na mě. Bylo by zajímavý, samozřejmě tenhle experiment nešel províst, ale zkusit vlastně, který ryby by reagovaly. Jestli by to šlo jakoby rozdělit, že ty plovoucí v travinách třeba jsou trošku nákloněnější k tomu, že by něco sežrali a ty pod tím molem úplně apatický, anebo i ty pod tím molem s tím nemají problém, když by to bylo k ním blíž třeba, jo?
Nebo jestli mají třeba nějaký okamžik, kdy z toho mala vyrazí. Zkusil bych na... to, ale bylo to třeba, nevím, 2. června. No, ale že třeba by to měli jako základnu a prostě jednou za čas vyrazí třeba na 10 minut, projedou nějaký ryby a zase se vrátí pod to molo. Jak vlastně jako fungujou pod tím, jo? Ale víš, to je zajímavý, co jsem si teď uvědomil. No. Já jsem chtěl říct, ale býval bych to zkusil. A já si teď uvědomuju, že když jsem měl tu možnost se dívat skrz objektiv té kamery na té ponorce, na ty ryby, tak mě ani nenapadlo, že bych vlastně měl chuť nahodit. Protože už vlastně chytáš, viď? Takže jsem vlastně jako došel, abych nerad teda, ale že jsem začal prožívat, co ty potápěči, že když je rybář potápěč a pak vlastně se začne potápět, tak přestane mít chuť ty ryby chytat a spíše chce vidět těma vlastníma očima. No tak to mám z tebe radost, tak ty budeš natáčet a pak budeme chytat. No to je geniální. To bude spousta materiálu, vám se to bude líbit, my si zachytáme, všichni budou nadšení, to bude geniální. Geniální. Jsem rád, že jsi se do toho dostal. Ne, já jsem fakt, já když si to teď uvědomím zpětně, já jsem neměl vůbec chuť nahodit. Jako, že bych tam no v tu chvíli nemáš. Svrbění, hele, jsou tam třeštíky, škoda, že nemám prut, jo, to bych jí vůbec, mě to ani nenapadlo. Já byl fascinovaný, že tam stojí, že je takhle vidím, že jsou 3 pohromadě, až 4 s velkým okounem, že se mě vůbec nebojí. Ale vůbec mě napadlo, že bych nahodil. Jako mě třeba osobně už dostává to napětí ze začátku, když se tam s tím ponoříš a teď už jako čekáš, co uvidíš, teď no, šmidláš těma očima doleva doplava nějaký stín. To bude tam, stín, nebude jo. Tam, že hele, stín, jo, to je flaška, jo. Tamhle něco vidím, ne, to je kytka. Takže pro mě je to jako celou dobu úplně jsem v tom živlu, jako... Vlastně nedivím se, že někdo je potápěč. To bude level další, no, jako že odložíme ponorku a budeme se tam potápět. Hustý, co? No, takže takhle kokounům. Samozřejmě, když dáme opáčko těch stanovišť, říkali jsme, jakýkoliv plovoucí objekt, co vytváří stín, pro ně super zajímavý. Mám třeba zkušenosti ze Švédska, když jsme třeba na kajaku a ty kokouny stahuješ k sobě, to znamená, že nějaký chytáš a oni tě většinou následují tu nástrahu a dostal se k tomu kajaku, už jsou třeba od něj 1-2 metry, tak ti zajedou pod něj rovnou. Už je vlastně nemáš tu špičku, máš je pod sebou úplně. Kolikrát až třeba za zády jsem je zase chytil, že do mě pouklo, tak jsem je popojil. Takže ty ten s tím milujou. To mě se stávalo, i když jsem měl třeba vertikál, tak vlastně jsem jako pod sebou a driftoval jsem, tak pode mnou třeba furt stála ryba a pak mi dokonce třeba i zabrala. To mám takovou příhodu, myslím si, že to byla velká štika, ale ta se mnou jela třeba 15 metrů a furt se držela pode mnou v tom stínu. No, slunečný den, bylo to nevím, 3 odpoledne, svítilo sluníčko a já furt pode mnou velká ryba, jak jsem jí zkusil nic, tak zase jsem to dal dolů, chytám, pak zase se jako přiobjevila, tak znova, a pak jsem dostal takovou hýbu, kde jsem mi vohnul prut a spadlo mi to. Jo. Ale moc na to nespomínám, protože si myslím, že to byla nějaká kobyla, jako... Těžká ryba. Úplně vidím to míst. No, to bylo velký, to bylo jako... Já myslím, že jako třeba 120 klidně, no. A moc jsem o tom často nemluvil, nebo ještě nemluvil, že na to nespomínám rád. To mě hodně sralo, teda. No. To věřím. Ale jako držela se, fakt jsem oddriftoval 15-20 metrů a furt se to drželo pode mnou, ta ryba. Prostě najednou jako měla na celou možnost krytí stínem a bylo 5 metrů hloubka, ve 2,5 metru a furt a furt. A bylo se jí to, jo? Člověk by řekl naopak, jako, že jí vyplaší to, že na jednou se něco děje, jdu pryč. Ne, naopak. Samozřejmě tím, co tady zmiňujeme, nechceme říct, že ryby nejsou na otevřené vodě. Spíš se bavíme o takových jako hot zonách. Ta otevřená voda, ta je jedna obrovská plocha, ale, tam se nedá říct, co jako hot. Jo. Ale napadlo mě, to mě ještě nikdy nenapadlo. Tak hoď. Když je den, kdy po obluze plujou takový ty beranci, mráčky, že ti prostě jako máš sluníčko a najednou ti jde stín, tak vlastně házet ten stín a je třeba s tím stínem. Na to kajaku hodohánět. No, člověk štíka najednou má za stín, tak jde s tím, že? Jo. Nesmíme svoukat. No, jasný. Takže to je samozřejmě jedna možností. Nestíhám. Každopádně stíny jsou bomba pro vokouny. Další hotspoty, je to podobně jak u té štiky, zatopený strom, jasný vokounový místo, klidně keř, ty vokouni, těm stačí vlastně menší ty věci. Zažil jsem je třeba, bylo utopený kolo od traktoru ve vodě, v tom byly nacpaný prostě, v tom, uvnitř. Jak má prostě dutinu, tak v tom byly vyskládat. Tam se to takhle poslal dovnitř, vylít vokoun, zbylo ti to, vytáhl se ven. Takže zase převislí keře, jakýkoliv překážky. Jako na dně, který je bez nějakých struktur nebo nějaký hrany, tak je tam najdete jenom v okamžiku, kdy tam bude potrava a oni tam jdou na lov. Ano. Pak jo, ale jinak jako ne. Dokázal bych si... Budou se disky držet, že budou mít poblíž něco, co... Jo, dokázal bych si představit v takovýchhle podmínkách, pokud by to byla velká plocha bez ničeho, takže by se držely hloubky
aspoň tu hloubku, že by ten stín vlastně vytvořili tím, že jasně, budou níž. Jasně, to je ono. Jo, ale jinak... A nebo naopak při břehu, protože mají jako kousek od sebe ten břeh, který je pro ně ten ochranný prvek. Mohl by být, tady ale... jako překvapivě, tedy by byly, ty první okouni byly ve 40 cm vody? Jo. V podstatě se drželi břehu a... Ale zase si myslím, že ten břeh musí disponovat nějakou strukturu. Když to bude písečná pláž, tak no, to nebude ono. Větve, no. By aspoň větev, sypaný kameny, něco. Zase no. Malinko, aspoň trochu, jo. Když bych je nečekal prostě v, jasně. V pět odpoledne v okouni, že budou stát ve 30 cm hloubce. A velký. Jsou tam a spokojený. Jo, to právě někam do hloubky, že vyjedou z té hloubky jenom ráno. Jo, určitě. No, hustý, jo. To je takový, říkám, kazí se to ty informace, jedna za druhou. Takže... Nic, aby jsme si trošku ulevili, tak se pustíme do Sumců. Je to video, který jsme vám minule zapomněli pustit. A týká se dnešního tématu. Ondra vám ho nechtěl pustit, že si ho pošetříme, já jsem řekl, ne, pustíme. Tak. Tak. Takže jdeme tedy téma Sumci. Sumci. Jsou to ty Sumci, o kterých jsme vyprávěli, že byli vidět na oko. A že jsem viděl, jak mají vytrčený fousy, takže vemu gumu, pojďme to natočit, 100% ho chytnu. David absolutně přesvědčený, že když má fousy dopředu, tenhle neměl, ale když bude mít dopředu, on mu o něj škrtne, tak tu rybu má, mimochodem tady tu rybu hladí úplně tou gumou, jo? Jo, sumec odjel. Tady, tohle si myslím, že byl přesně ten, kdy ty si říkal, jo, já jsem říkal, to je jistý, to jste točil ještě na další kameru, jo, ten je jistý, vytrčený fous čeká, číhá. A jenom se o něj snažil jemně škrtnout. No, spíš jako před ním, ocáskem. Klepat, jo? Všimněte si teda, že zase není nikdy na volné ploše, vždycky v překážce nějaký podvětví, okolo větve, okolo stromu. V tomhle teda mimochodem zatím... Tady jsem se mu snažil škrtnout o fous, jo? Jako škrteš o fous, mu udělá ham a je tam. Mimochodem ze všech výjmenových ryb sumec, co se týče obliby překážek, je největší extrémista. Ten kdyby mohl a měl ruce, tak je obejme ještě k tomu. Aspoň, co jsme měli zatím možnost vidět. Ano, z těch zkušenosti, kterou aktuálně máme, je úplně nacpaný do toho. Když je revír bez překážek, tak je jasný, že nebude překážce. To ale dává smysl. Myslím si, že úplně jistota, že bude ležet na ně. Jo, a tady jsem dneska Ondrovi položil otázku, co znamená, když má sumec vytrčený fousy. Hrozně se mu to líbilo. Máme tady poznámku, David to napsal na papír. U překážek, co signalizují vytrčené fousy, v závorce nic. Já tak to geniální. No jako, myslel jsem si... Za mě prostě ten fous... si myslím, že nefunguje jenom jako k tomu chci žrát, nebo jako k útoku, ale vlastně mu pomáhá se chránit. Jo, on ho prostě vytáhne, aby vnímal to okolí, ano. Protože podle mě i ten fous bude vnímat vibrace nějaký, určitě. Je i chuťovej, ne, myslím, tam jsou pohárky. Ano. Takže vlastně těch věmů má několik a on je takhle úplně zapíchlej a protáhne jeden fousek skrz větvičky a vidí, kdyby byl okolo něj průser, že se má víc přitlačit nebo zmizet nebo něco. Přesně tak, ale vůbec to neznamená, že vystřelí a zaútočí. Což jsem byl jsi jako jistý, že fakt ho chytím, jo? Úplně skálopevně. Jo. Říkal, hele, sleduj. Nic. sleduj, teď to veme. Nic. Tady ryby byly v rozmezí 80 cm až třeba 1,5 m. Mm-hmm. Otázka je, jak by reagovala ta ryba, kdyby nad ní nebyla 5metrová loď, jo, 3 metry, no. Takže jasně. On jako taky nás vnímal, elektromotor, takže on už jako dopředu. Zároveň jsme v situaci, kdy tam padala ta teplota té vody, co jsme zmiňovali, jo, takže to je asi taky dokázalo. A když padá teplota vody, tak proč jsme svěde do Mělčiny, jo? No tak tam by se teoreticky měla rychleji zohřívat. No možná, no, ale proč to kurva nesežil? No to už je dobrá otázka. Ale... To bylo úplně geniální, si to představ, že máme natočený prostě, jak sumec zaží v překážce, ty mu tam zakvedláš gumu a on jí sežere. Blask. No bylo by to úžasný. Ne. Nic. A pak jedeš úplně to samý, máš to 2 metry hluboko, přijede sumec, má 2,40, dejme tomu, to, což měl tam ten, si myslím 2,20 až 2,40, sklepne to a ty ho táš, jo? Urve ti to. Je fakt zajímavý, teď to bylo vidět, jak to měl úplně před držkou, úplně natlačený, že to takhle líznul za horní stranu držky. To já jsem chtěl vlastně vyvolat, že jo, fous, který mu řekne tady žrádlo, že mu o to škrtnu a on hned jenom... A jemu stačilo jako udělat nic a měl by to, nic. A prostě neměl o to absolutně zájem. Strašně, jako fakt strašně zajímavý, když ta ryba jako vyplá, jak se na to dokáže vydlábnout absolutně. Takže vytrčený fousy znamenají určitě něco, ale pro mě v tuhle chvíli nic. Teď jsem mohl posrat smíky, když jsem to řekl. Říkám, co znamená vytrčený fousy? No co? Nic. 5 minut se smál. To fakt bylo jako skvělý v tom kontextu, jak to proběhlo, bylo úplně geniální.
Takže jako sumejš, nechce, no. Co se týče těch překážek, tam jsme to jasně viděli, i jsme to vlastně říkali i v tom minulém streamu, i jsem to tady už jednou zopakoval vlastně. Ten sumec se tlačí prostě ideálně, jsme si všimli aspoň tam v těch podmínkách, netočili jsme třeba v kamenech, těžko říct, jak se tam bude chovat, ale prostě jak má tam jsou větve a je tam nějaká trochu větší větev, ten sumec je u ní natlačený, zapíchlej úplně vinní na poslední centimetr pomalu, který může využít a je u ní, podle mě se snaží dělat druhou větev uvozovka, splynout s tím stromem. No. Jo, úplně. Ani tady jsme to vlastně viděli, bych řekl, nejde o ten stín, ale jde o to, že jako splyne s tím prostředím. Mm. Jo. Protože tam to vlastně ta mělčina, ty byly prosvícený, ta voda Fuzel tam pralo. Fuzel zmizel no. Jsem. Jo, ale to byla mělčina, pralo tam sluníčko, že super prosvícená voda, je to vidět i z těch záběrů. A on vlastně tam jenom měl byl by být světloplachy, takže jako on nemá víčka, že by ty oči no, zařel, takže mu to do nich pere to sluníčko, což by mu ho mělo srát, nevadí mu není, to. Není, prostě jenom mu jde není o to, aby splynul s tím okolím, představuji si, že ve velkých kamenech zase někde mezi ně se bude snažit jako zasadit ke dnu. Pak samozřejmě jsou situace, kdy třeba levituje ve sloupci, jo, viděli jsme to taky několikrát. Jo, takže nemusí to být nutně vždycky u těch překážek, ono u té překážky ho snáš najdeš, mm-hmm. aby ho našel asi i v jiných místech, ale když jsme projížděli to rovné dno, tak jsme nenašli ani jednoho jediného. Ani jednoho jediného. Potkali jsme tam kapry, sandáty, vokouny, ledacos, ale sumec nula. Mohli jsme zbudovat trasu, ale... Ale fakt, bych, že statisticky jako bychom jeho potkat měli, protože tam je třeba víc než vokounů, bych řekl. Jo. A fakt to byl naučený vzorec, David nejdřív jako na vokoje hledal, je tam, není tam, a pak už to pokračovalo tím, že jenom z dálky jsme naši vytipovali překážku, která odpovídala těm podmínkám a byl tam. Jo, téměř vždycky. Když jo. To byl strom, který, to měl, který tak měl vypadat, tak tam byl. Jo, nefungoval třeba holikmen nahoru, prostě jenom, že jel holikmen. Otázka, co to znamená, jako když se budete potápět, nebo budete mít ponorku, tak pro vás ta informace asi je hodnotná. Nevím, jak s ní naložit jako rybář, protože jako ta ryba, která tam leží, nejspíš chytit nejde. Jednak to do té překážky blbě dostaneš, jednak nejspíš teda, když je takhle zapíchlá v překážce, tak nežere. Hmm. Je to pro tebe indicie k tomu, že když tam takovýhle typ překážek je, takže tam ty sumci nejspíš budou a někdy začnou lovit. Takže má smysl to prochytávat, tu oblast, v době, kdy nejspíš budou žrát. Což třeba za těhle podmínek bylo ráno a večer jsme třeba žádnýho neškrábili, si myslím. Už ne, večer no, už. Ale večer, pak jako noční vláčka prochytává, tak nejspíš tam budou brouzdat. Asi jo, ale... A ráno vlastně cestou z lovu, kdy ještě jako v nich nějaký ten adrenalin, lovecký instinkt bude, tak cestou je můžeš potkat, což se stávalo nám. Se stávalo nám, ano. Ale asi první tři dny, pak už ty sumci byly úplně vyplý, myslím. Takže, no ale strašně zajímavé. Mě třeba tato informace by mi pomohla v přemýšlení, že třeba teď, kdybych si vybíral nějaký hotspot na sumce, třeba i na večerní vláčku. Tak, tak bych si třeba hledal jako plážičku poblíž. Nebo něco, ale chtěl bych napadaný stromy nebo něco. Poblíž. Poblíž. Abych prostě jako házel a doufal teda, že když ten den budou chtít a vyjedou, tak pravděpodobně jsem na dobrém místě. A pak samozřejmě musíš házet tam, kam pojedou lovit. Jo? To už což nebude z pravidla přímo v těch stromech, jednak je to rizikový, že to tam urveš a z pravidla asi jako tam s nima nebudou ty rybičky. Jo? Ty budou někde právě v té mělčině. Jo, jo. Při břehu nebo u hladiny hejno. Ale fakt jako vytipovat si takovéhle místa, i třeba se za počasí hele, bude padat tlak nebo něco, jdu si tam stoupnout schválně, jestli je to náhodou nezapne, že by vyjeli. Jo. Jo, myslím si, že to dává jako smysl nebo pomáhá to s vytipováním těch míst. Samozřejmě pak jsou řeky typu Labe, kde to je holý zleva zprava. No tam je strom, jako není úplně málo. No někde. Jo. Někde. Pak máš kilometry jako holý, někde, tak... jo, takže tam je to jako asi, já jsem hlavně chtěl říct, že to jako těžší to vytipovat. Jo? No. Ale prostě myslím si, že zrovna tohle s tím sumcem jako dobrá myšlenka, která třeba mě pomáhá nad tím přemýšlet. Já jak mám jako málo zkušeností s těma sumcema, tak je to takový ten jeden střípek do té mozaiky. Já už jsem to zase zapomněl, takže jo, pro mě je to taky střípek do mozaiky. Takže sumci, překážky, čím víc strom, tím víc sumec. Hrozně jednoduchá rovnice. Samozřejmě můžete si všimnout, že jsme vlastně u všech tří ryb aktuálně, o kterých se bavíme, jsme zmiňovali strom, že se jim líbí. On se mi opravdu líbí. Řekl bych, kdybych to měl říct statisticky... Se líbí všem. Se líbí všem, ale úplně nejvíc sumec a z těch tří, co jsme vyjmenovali, tak bych řekl nejmín štika. Jo, že ta štika třeba spíš okolo toho stromu... Jako, že nebude stát přímo že nebude, ne, jako, bude, ale nebude na tom tolik závisát třeba jako ten sumec. Jo. Tak to jako myslím. Jo? Ne, že ji tam nenajdeš, ale myslím si, že ten sumec jako větší závislák na tomhle prostředí.
Okoun je někde mezi nima. Podle já si myslím, že bude záležet na tom, jak ten revír je členitý a že to bude hrát taky. Říkám, jako no. Bude tam, ale ten Sumec byl extrémista za mě. No. To jsem prostě vůbec jako ani nepředstavoval, že takový magor do těch větví. Ale třeba se pletu, ale takhle mi to z těch záběrů přišlo. No, zbývá nám Candát, ty jsme viděli minule, tam jste toho viděli spoustu. Ondra to nechtěl pouštět, já bych tam dal to jedno video, ale jako jak chceš. To no. Není to jako od Candátovi, uvidíte záběr akorát na echolot z minula, který jsme nepustili. Aha, tak to je asi jiný, než bych si myslel, ale to je jedno. To, že David mi dal ještě blbý video, kterou užiju, ale nevadí. Můžeme ukázat na livece záběr od Candáta. Jo. Přijdeme si na tu prostřední, tady se nám blíží Candát, lup, Mask. A už jede nahoru. Je ve výtahu. A připomeneme, jak to vypadá pod vodou. Není to teda ten Candát, který zabral a byl natočený na tom echolotu, jo? Tenhle ten trošku díl váha, tam ten přijel trošku rychlejc. No, ale principiálně stejný. Přijede, mlaskne, ještě. Drž to. Tak. Přijde, a natočí se, mlask. A je to v něm a už Ajdem. Jede nahoru. A myslím, že tam ještě pokračujeme znovu tím echolotem, kde si to zopáknem, přibližuje se, mlaskne a jedem. Takže takováhle zábava s liveku. No. Tak, zpátky a u těch Candátů to teda vyplynulo z toho předchozího a vlastně to jenom z části potvrdilo to, co jsme říkali celou dobu. Drží se tvrdýho, drží se struktury, ale co nás třeba minule překvapilo, že nestojí pod hranou, ale většinou na té hraně. To mě dostalo hodně. Jo, že když prostě mám nějaký takovýhle dno, tak ty Candáti nestály tady. Někdy taky jako byli, ale nejčastěji se pohybovali po té horní ploše. Já jsem při tom úplně jako žil v tom, i když jsem chytal vertikál, tak jsem tady chytal tohle, takhle jsem tam objížděl. A že tadyhle prostě odsaď číhá, až rybička nějaká kras takhle plave, omylem přejela a on jí lupne. Ale je pravda, mám takový jeden hotspotík, kde je taková zatopená něco mezi Zítkou a cestou, to já nevím teď přesně. A vždycky jsem to chytal pod ní. A byl jsem jako, nevnímal jsem ty informace, právě nějakou představu a teď prostě žiju. Ale všechny ryby jsem udělal na ní. Jo, takže to úplně jako zapadá do toho, ale prostě vždycky, když tam jedu, chytám pod ní. Takže taková dost překvapivá informace. Co jsme měli možnost vidět, tak mají taky rádi ty stromy. Mm-hmm. Ne asi tak jako Sumec, nebo tak ultimátně, že ten Candát dokázal stát jako na hlubce, na rovný tvrdým dně. Nestali na bahně teda vyloženě. Ano. Uměli stát pod hranou. Častějc na té hraně, uměli stát ve stromech, ten Sumec, pokud jsme ho našli, tak prostě byl vždycky v bordelu. A naplácli. A nebo lovící, ten už byl prostě kdekoliv, ten už jako jede, ten se nedrží ničeho, jo, když loví. Jo. Ale to stanoviště nějaký denní nebo jakoby odpočívací, kdy nežere, tak byl vždycky zapíchlej v nějakém bordelu. Mm-hmm. Ty Candáti stály v podstatě kdekoliv. Jo, stály kdekoliv. Když byli u toho stromu, to bylo zajímavý, bych řekl, málo kdy byli úplně jako natlačený do něj. Spíš jim jako stačilo, že tam je přítomnost toho stromu a oni byli třeba metr, metr a půl od něj, dva, tak jako různě okolo něj. Okolo, nebyli úplně narvaný do něj. Jo, že nebyli narvaný do něj, což už znamená, že v okamžiku, kdy ta překážka je nějaká jako čistější, to znamená třeba kmen z toho stromu, tak už je to chytatelný vlastně pro vás. Protože už ta ryba je vlastně odsunutá, kousek mimo tu překážku a už ten byste byli... Ten se potřebuje úplně namáčnout a ten Candát jenom jako mu stačí být s tím, že ví, hledám, ale strom mám nějaký krytí. Jo, že tam je přítomnost. Jako, že překážky. Na něj třeba zautočí Sumec, tak on jako jenom obede a tím se mu jako bude uhne. Jo. A má nedaleko sebe vlastně nějaký jako ukryt. Jo. A stejně se chová i ten okoun. A stejně se nebyl úplně namačkaný. Ano. Tomu jako stačí jenom vědět sem někde... Ten pocit, že to tam je. Tak. Mám kam když tak zdrhnout. Což je stejně jako zvláštní, jo? Že si jako jedna ryba by pomalu vlezla pod kůru a druhá je tu strom, je to safe, dobrý. No, mám to. Tak u těch Candátů ještě jako vlastně většina těch Candátů, který jsme takhle viděli, tak nebyli sami, takže tam ještě jim dává to hejno. Ten pocit toho hejna. Jo? Mám tady ještě pár kámošů, kdyby byl průser, tak se žere kámoše. Jo? Jo, že tam jim dodává vlastně pocit toho bezpečí částečně i ta hejnovost.
To je vlastně obranný prvek, že jo, rybičky v oceánech, že jo. Ty malé rybičky, které jsou nejzranitelnější, tak mají největší hina, protože vlastně to je pro ně ten obranný prvek. To bylo mimochodem zajímavý, nevím, jestli to... A jak se ty ryby zvětšujou, tak vlastně jo. se hejno zmenšuje. Jo. Proto se říká, a asi to tak i bude, že ty největší okouni jsou samatáři. A na tom Ebru, když jsme točili ty, zachytili ty okouny a byly to opravdu jako buchty, které měly hodně 40+, nebo určitě 40+, tak byl lidský jeden, jo. nikdy nejeli. Já si myslím, že to je takový, že jako oni už jako nemají pocit, nebo nevím, jako, jestli tam funguje nějaká hierarchie, že by je třeba cizí hejno nepřijmulo, jo? Když už by zbyly dva, že by se přijali k dalšímu. Ale přijde mi, protože občas vidíš jako velký ryby v hejnu, ale jsou takový ty dva, tři, čtyři už je to docela dost. Já si to zase aspoň představuju v hlavě tak, že jak ty ryby jako ubejvají, tak podle toho, jaký mají štěstí, tak třeba spolu tři ryby dožijou 50 cm, všechny tři, anebo prostě kamarádi už jsou požraný a je poslední veterán naživu, jo? Taky možný, jo. Protože už jsem jako kolikrát viděl, že jsi měl třeba dvě hejna rybiček, ty jsi to trošku rozplašil, ta rybička vyletěla, ale zase se vrátila do svého hejna. To už jsem několikrát viděl. Třeba to musí bracha nebo segra vždycky, no. Nevím. S mámou se nebaví, babička už je v pánu. A děti žerem. Nebo já si to tak aspoň představuju, jo? Že jak ty ryby jako docházejí, podle toho hejno vlastně vypadá na konci. O tom bohužel, můžeme a i bohudík můžeme jenom polemizovat ano, a nikdy se to nedovíme, protože do těch hlav neuvidíme. Na druhou stranu je to hezký, že má člověk o čem přemýšlet a o čem se dohodovat. Pak si dáš tři piva. Já si myslím, že to jsou jenom bráchové. Je takhle. Ne, to jsou i strejdové. Jo. No, je to takový... Trošku si připadám tady jak v seriálu Bořiči mýtů, že začínáme tyhle ty různý dokumata pomalu bořit. Ale je to jako... Kdybychom se stali světově slavnými Bořiči mýtů. Jo, mýtů. A pozvou nás do, jak se to jmenuje, Tonight Show? Late Night Show. V Ameriky a vám říká, no, my jsme prostě úplně převrátili ten svět na ruby, protože jsme to trošku sledovali a dělali jsme výzkumy a přišli jsme na to, že... Že ne. Takhle já bych tam mohl plynně hovořit anglicky. Ano. No, takže... Takže takhle, no. Ještě znovu přemýšlím jako nad těma candátama a nad těma překážkama. A promítám si v hlavě ty videa. Jak to hlavně využít, veď? Za A jak to využít, ale za B mi přijde... Možná, ale přijde mi, že ten candát je vlastně jako nejvíc laxní na nějaký ty úkryty. Že někde na té otevřené vodě pelagicky, někdy prostě stačí, že to dno je tvrdý a je tam prostě v tom prostředí, někdy je u toho stromu teda, jo, někdy je u kamene. Já bych řekl, že podobně na salámu to má i štika, ale trošku jinak. No mně ta štika přijde... Taková, to je taky taková jako drzá. Abych to jako porovnal vedle sebe, tak budu mít třeba rákosový pole. A tu štiku mám nasázenou v tom poli velice často. No, po pěti případně metrů, na dosah toho, jedna, když jako dobře. Případně na dosah toho pole. A ten sandát, skoro půl na půl nebo třeba dvě třetiny v poli a jedna třetina někde před ním se bude motat. Jo, že je takovej ještě jako víc pankáč. Víc free, víc pankáč prostě, jo. Nevím, jestli je to možný, sválně jsem zvědavý, že budeme jako natáčet víc a víc, jestli se to třeba začne ukazovat. Jo, ale už jenom z toho Ebra, taky jako okolo stromu, taky jenom na nějakém tvrdém dně, taky jako s kámošema, taky jako ve sloupci jsme ho našli někde courat. A furt tak někde jako působí v tom prostředí, jak se mu zachce. A... No, skoro kdekoliv. No. Pak jeden byl v Mělčině, no, jsem si kroužil dělat to si tam něco vytvářel pro sebe. Jo, že takový jako... Třeba vyhodil stará trucová. Že takový jako... Ty překážky má rád, ale v podstatě je tam tvrdý, no to mi stačí. Jo, takový jako... Nejmíň hotspotář mi přijde. Byť jsou jako místa, kde se ty candáti samozřejmě koncentrujou, ale takový salámista prostě. No, napište nám schválně, co to ve vás zanechává, tyhle ty informace a poznatky, jak to třeba vidíte vy. Určitě nám dejte vědět. Ideálně do komentáře, protože, už jsem to říkal mnohokrát, při editaci videa, kdy odstřehávám tu otravnou odpočítávací znělku, tak zmizí i chat. Minule nám zmizel rovnou dokonce. Jo, YouTube v tomhle je trošku nevyspytatelný, takže když se to napíše do chatu, tak si to přečteme teď, ale zítra už ne. Tak. A ty komentáře pod videem, jestli se nepletu, se otvírají po ukončení toho videa. Jo, po ukončení já myslím, že už teď se tam dá psát. Já si právě myslím, že úplně ne, že teď máš jenom chat. No, schválně, kdo to ví, odpoví. A nebo zkusí. Tak, no tak. A máme tu poslední mini tématíček, mini bločík.
Co mi na zahájenou? No. Co ty je na zahájenou? Já na zahájenou mám zasedání republikové dozorčí rady na Štědroníně. To zní skvěle. Závidím. Takže budeme dělat kontroly a svazovou činnost nějakou. No ale spojím to samozřejmě s rybama, takže nejspíš se budu motat někde na horlíku. No. Ráno, pak pojedu pracovat a pak uvidím. A pak uvidíš. A pak uvidím. Pak možná zemřu únavou. Únavou. Protože vlastně den před zahájenou my jdeme na veletrh rybářský zahraniční se podívat, jestli třeba něco zajímavého, aby jsme pro vás nezačali dělat dalšího. Dělat nebo nějaká zajímavá spolupráce nebo něco, co by bylo dobrý. Takže to si dáme 1000 kilometrů, několik hodin na výstavišti, hovořit plně anglicky. Of course. Pak přesun na Orlík, nejspíš to udělám tak, že přejedu autem někam k Orlíku, vyspím se v autě. Ve 4 vstanu, půjdu na ryby. Pojď se mnou? Na hodinu. Ne? Zkusím asi Candáty ráno. Aha, uvidím, aha. Mám nějakou jako myšlenku, co by možná mohlo. Uvidíme. Pak si dám zasedání a pak po těch dvou dech takhle jako tvrdých asi upadnu možná ještě na... Možná, že zůstanu na tom Štědrodíně. V autě na Štědrodíně. My to tam máme výjezdní, jak bych tam teoreticky mohl zůstat spát. No, ale vidíš to. Takže odschůzujeme, ve 4 hodiny padnu na držku a končím. Hotovo. Takže to je pro mě celkem asi jasný. Samozřejmě mohl bych se omluvit ze svazočinnosti, ale tak když už to dělám, tak zodpovědně. A dokud to jde, tak budu pracovat. To znamená, na čtvrtou zahájíš a cílovka Candát. No, zřejmě. Když ho teda trefíš, jinak by to byla vycházka k vodě. Jo, ano. Tak já půjdu k vodě na vycházku a uvidíme, jestli a se kdyby něco candát. Chytí. No, a kdyby Candát, no. No, už jsi přenešel třeba nad nástrahama? Co tam jako píchneš, nebo čím začneš, nebo co budeš zkoušet? Podle měl jsi nějakou myšlenku? Ne, vůbec jsem na tě nepřemýšlel, ale budu sázet na jistotu. Vemu si pár kikrů 10 cm, pár 12,5, 13 nymfy a tím to prostě rozjedu. Bluchy ze břehu házet a asi ani nepůjdu na kajak. A mám nějakou myšlenku a myslím si, že by to mohlo klapnout. Samozřejmě jako budu mít baťužek, takže tam budou i 10 nymfy. To jako, že bych si vzal jenom malou krabičku, pár věcí, to asi, známe se. Tak to asi nebude. A uvidím, no. Něco takovýho. A dál jsem zatím teda vůbec nedohlíd, to jsem ještě nepřemýšlel. Už je, všechno už další je budoucnost. V neděli asi bych šel tady na Jordánce podívat v táboře. Jako žádný velký akce neplánuju. Jasně. Těším se k vodě, že si zahážu, že budu sám bez nich, v klidu, nebude mít toho někdo krafat. A bude se mi teda po vás trochu stejskat. Co mě na jednu stranu jsem rád sám, na druhou stranu jsem rád s někým. No, teď... Davidovi říkáme princezna koloběžka, on byl vždycky jako všechno napůl ideálně nastřed, ale moc věcí, které nejdou vyřešit. Takže chtěl bych být u vody s někým, ale sám. No to je ten kajak, že jo? Spolu, ale... V podstatě ten kajak to jakž tak dokáže řešit. No. No, ale všechny vycházky, když ti zabřehu, tak jdeme spolu a pak se rozdělíme a jo, za hodinu se sejdeme. Tak jako... A to já vnímám, jako, že jsme samostatně, no, ale je to takový s někým a sám, no, je to pravda. No, máš, když se zase vrátíš? Jo, je to tak, je to Tvoje. Tak. Oni kluci potřebují, ty potřebují být spolu, takže oni jdou spolu nalepený rameno na rameno, teplý bratři, vytváří teplý hrozen, hejno rybářů. Jo. No to máte 4 pí, že jo, oni pak jako se tě nedokážou zaměřit, vyhybat se tě. A já už jsem ten větší, starší, takže já už jsem zejna odpad. A... Mimochodem, co bylo zajímavé, to jsem chtěl říct. Občas se na oku připojím k menším a pak se zase oddělím. Ještě s tou ponorkou jsem chtěl říct, nevím schválně, jak to jako působilo na tebe, když jsi tam najížděl do toho hejna těch rybiček, ale já když jsem jako do něj najížděl, tak jako reálně je to jako zhluk, který vnímáš jako celek, vozovka, a jak se jako hejbou společně a tohle, fakt se ti tam ty ryby ztrácejí v něm. No, jo, prostě když si jako nějakou zaměříš a pohnou se dvě správný, tak ji ztratíš. Jo, to je ten ochranný prvek. Že to funguje velice dobře jako to hejno, že to je jako, si o tom jako povídáš a když si říkáš, no tu rybičku bych takhle viděl, no, dokud není jako označená. Pro následoval no, ani ne. Hovno. Dokud není označená třeba tou červenou, že jako jiná než ostatní. A nebo sama. Tak... A nebo sama, tak prostě fakt jako se hrozně jako blbě zaměřuje a ztratí se v tom hejnu. No. To zkus prostě, no, jako chytit rybičku, která je sama někde v Měrčince, tak ženeš jí a zkus takhle hrábnout do hejna, se udělá tunel a nic. A vytáhneš nic, můžeš to jakolikrát chceš. Jo, to byla taková zajímavost. No nicméně, co já na zahájenou, my si s Tomášem dáme takovou předpracovní vycházku klasickou, to zná ve 4 úvody.
podle toho, jak to bude brát, tak 7, 8, 9 ukončení. Jo, do práce půjdete, jo. Do práce půjdeme, tak to má zodpovědně. A někdo to dělat musí. A... Jo, když já funkcionářím. Jo, a očekávání jsou takový, že bychom chtěli se trefit asi do okounů, nějakých lepších, což jako chtít můžeš, jo. Mám pro tebe ty, kde nejsou. Jo, mám dobrý místo, tam musíš jít. Takže bychom se chtěli do okounů. Ale třeba minulý rok byl plán podobný, že zachytáme okouny, trefili jsme se do Candátu, no, jako dalo se to přežít. Neurazí tě to? A kdyby náhodou, mně se už nechtělo jet na ten Orlík, tak byste mě když tak vzali srpu? Že bychom tě vzali, budeš natáčet tím dronem. I rozbitej, rozbitej, nemáme ho. Jo, nejde to, nejde to. Nemůžu, yes. Tak tam budeš běhat s GoPro. Ne, samozřejmě, že jo. Ale plán by byl asi trefit se do toho okouna, protože snad tu zahájenou si myslím, že je taková nejlepší šance na něj, na těchto místech, kam budeme chtít jít. Pak už jsou takový některý pochytaný, některý rozplašený, ta zkušenost té sezóně u nich na těchto místech si myslím rychle roste. Jo, pak už je to jako těžší. Zvlášť u těch větších, ty se učejí, no, ty opravdu no. Jako... Takže si myslím, že na nějakou lepší rybu, pokud tomu dovolí počasí samozřejmě, jo, to nám do toho dokáže hodit pěkný vidle u okouna obzvlášť. Každý zahájení, rok co rok, pár dní před zahájením začne chcát, všechno se to skalí, schladí, zvedne. Miluju. A já to mám strašně rád, protože to aspoň odradí spousta rybářů. Ty ryby nejsou jednorázově pod takovým tlakem a máš potom krásnou sezonu před sebou na čerstvých rybách a je to skvělý, chytáš mnoho obrovských ryb. Každý rok se to potvrdí. Ano. Ideálně. Aspoň v tom můžeš doufat, když už nic jiného, ne? Takže uvidíme, no. Těším se. Těším se, já taky. Samozřejmě, co se týče nástrah, úplně nemám představu. Zatím to vidím v hlavě tak aspoň na 3 pruty. Bych to dokázal rychle točit, protože popík je jasný. Nějaká gumička je jasná. Jestli rovnou zkusím nějaký nekorik, nebo budu tahat nějakou klasiku kopítko nymfičku, nebo tuhle bejkárnu. To bys to tahat i pohladině. S tím nahodíš 20 no, metrů. Jo. A tahat pohladině, no. Když by lovili místo popa. Taky by to mohlo být hustý, viď? Ty vole. No, další. Dobrá myšlenka, to se dobře, mi líbí. Já. No, a poslední... Já jsem to myslel. Jo, dobrý. A poslední myšlenka je buď cikátka, nebo ten oblírek, no. Já asi spíš tu cikátku. Tomáš furt ošahává tyhle oblery, že je potřeba, jsou strašně pěkný, jako. Já jsem to psal i na Facebook, když jsem nás zveřejnil, jako ty oblery nemusím, ale úplně mám tady nutkání, úplně mě svrbějí ty prsty, že je potřebuju. A jsou to jako dobrý velikosti, tak dobrý tvar. To má spousta tvar, rybářů, prostě že ty jako... oblery třeba jenom sbírá, že jsou prostě no, hezký. Jste, no. Ale oni budou jako chytat, na nich je to úplně vidět, jo. Ale mě to tolik jako ne... No možná nějaký jeden budu mít, dva. Takže další krabice. Ale prostě jako, ale budou dobrý. Já to úplně z nich jako cítím, fakt je to jako dobrá velikost, dobře těžký, dobře barev, no prostě, aha. Uvidíme, jak se to ještě ukázat, když po nich tak, tak se na ně teda ještě jednou podíváme. Ať to všechno vidíte, tady si dáme poznámky, si dáme bokem. Vidět nemusíte. Takhle a můžeme udělat jakože... Jako pojezd, jo? Tam tada. Ty, já si vyliju tu kafe, který teď budu tlačit. Tři, prkínka. Dva, jedna, padá. Dobrý a zpátky. Takže jsou prostě jako geniální. Tak, ty pohled na Ondru. Načešenýho. Ne, takže jako ty oblírci fajn, jako na který jsem viděl poprvé, tak jsem věděl, že tohle u nás bude, že to bude fajn. Dobrá, dáme si nějaké dotazy, si tam máme a půjdeme spát. Takže prostorek na dotazy a jedeme do toho. Ahoj kluci, měl bych dotaz k produktu na Viag Dive Alexa. Nevíte, jaký byl důvod ho stáhnout z letošní nabídky? Alexa není stažená z letošní nabídky, stále v nabídce je. Kdo, na Viag? Na Viag. Není to, že stále je normálně dostupná, jediné, co víme, že příští rok bude nová. Tak, to ale... znamená, v tom případě musí stará skočit. Ano, jednou to musí dojít a nahradit nová, ale jinak není stále navíc. Není neomezený množství, spíš už jako končej a my budeme jediný nebo jeden z mála, kdo to bude mít skladem, takže úplně jako super neváhat. Jo, super neváhat. Co je geniální na to navijáku, kdo ho nezná, tak vlastně je to taková přechodová řada mezi těma klasickýma LTčkama a BGčkama. Teď ještě do toho hážou nově řady SV, nejsou označení, to jsou vždycky robustní zpevnění navijáky, ale ta Lexa je umístěna mezi něma, to znamená klasický scénář je takový, že hledám odolný naviják, ale nechci mít tak těžký naviják, jako jsou BG,
Odzvlášť ve velikostech 5-6 tisíc. Odolnější. Odolnější. A ta Lexa umožňuje právě jít na ten střed. Takže proto a jinak, nebojte se, budou. Kluci, šel by udělat kicker v barvě olivové nymfy. Strašně to chci, dlouho o tom mluvím, už minimálně 2 roky a vždycky na to zapomenu. No, to si je to v plánu. No, to bylo v plánu už asi 3x, no, to jo, vždycky ale na to zapomenem. Když to myslí David, tak nic, a když my si to napíšem, tak to máme. Takže je to jistota. Takže by to mělo letos proběhnout. Ahoj kluci, měl by dotaz, jedeme na zahájení na Orlík, na Vábničku. Zkoušeli byste spíše zátoky nebo klidně i hloubku? Já bych zkusil napřed zátoky a pak hloubku, no. Podle toho, jak se budou zvedat, tak se potom může způsobit. To musíš zkusit. A zvlášť ten letošní rok nám ukázal při těch podvodních natáčeních, že ty ryby najednou se chovají jinak, jsou trošku jinde, tam, kde by měly být, nejsou. Takže vycházet z nějakých zkušeností z let minulých bych určitě nedoporučoval. Ale ten echolot, nebo ta vábnička s echolotem je skvělá v tom, že prostě vidíš, jestli se zvedají nebo ne. No, tak jedeš, zkoušíš a tam, kde se zvedají, no, tak tam chytáš. Jo. Když běž na hloubce, projedeš prostě běž hodinu, projedeš nějaký úsek hodinu na hloubkách a nezvedne se nic, no, tak okamžitě jdu někam do zátoky na mělčí vodu, jestli nejsou tam. No. Když to nebude fungovat ani tam, tak seš v pytli. Tak zkusíš nějaký přechod mezi zátokou a tím. No a pak půjdeš na svačinu. No, asi no, tak. No, ale co říká David, být otevřený v těch myšlenkách a nejet za rytě jedno. Jako nešel bych vlábit nad 60 metrů, jako to je blbost, jo. Teď je prostě už se blíží léto, voda se otepluje, tak bych prostě se pohyboval na hloubkách, nevím, do 20. No, což na horní části je koryto, na spodní části Orlíka jsou to zátoky, no. Asi tak, no. Zdravím pánové, je v pohodě vzít si do Norska Daiwa Fuego 5000, hlavně ohledně mořské vody, nerad bych ho nezlikvidoval, PS díky za kšeltovku. Nezlikviduješ ho, když ho nebudeš vyloženě máchat a polovu ho očistíš. Neproplachovat. Neproplachovat, jenom otřít, maximálně zvenku sundat třeba cívku, opláchnout šňůru, propláchnout, ale ne na navijáku. Neměl bys to proplachovat z toho důvodu, že vlastně ta sůl je někde po okraji a ty vlastně, jak tam pustíš vodu, tak tu sůl zatlačíš dovnitř do toho navijáku a pak to tam postupně začne rozežírat. Moje doporučení, který poměrně bych řekl dobře funguje, koupit si olíček do šicích strojů a i před samotným lovem, než půjdeš úplně poprvé a pak po téhle údržbě, tak vždycky dát kapičku rolničce a kapičku vlastně kličce, kde je to ložisko. Tak. Do té rolničky nemusíš úplně pokaždý, ta je relativně líp utěsněná a leda bys úplně jako vykoupal fest, tak to pak nějak jako musel to řešit. Ta klička, tam můžeš klidně pokaždý, tam se nic nestane, ale prostě jako jinými slovy, ať to máš mastný, ale nemáš zmaštěný celý naviják. Tak. A vlastně i ta masnota je vodě odpudivá a pomáhá vlastně, aby tam nezajížděla ta voda. Tím by ta údržba měla stačit. Konzervuje. Tak. Pokud bys měl nějakou super starost o ten naviják, samozřejmě může ti pak dát kontakt na oficiální servis, tam ti ho pán rozebere, znova namaže, zaplatíš penízky, vrátí ti ho a bude. Takže tak. Řešení. Ale pokud se tohle dělá, tak to rozhodně neodkládat, protože ten proces se nastartuje hned, jak se tam to tlačnou dostane a žere to prostě měsíce, roky. Dokud tam je, tak to prostě pokračuje. Ano. Takže pokud to chceš jako dát opravdu do latě a odservisovat tak hned po té výpravě a pak budeš mít takřka jistotu, že ten naviják to přežil, i kdyby jsi ho vykoupil. Jo. Ale nemusíš si s tím jako tak strašně lámat hlavu, my jsme v podstatě v Norsku byli s našima běžnýma navijákama, i v tom Dánsku, občas ti taky spadne do té vody, nikdy jsme to ani do toho servisu neposílali. Prostě ho v Dánsku je to skoro sladký, no, máme to jako ta salinita je maličká. No, ale že by potom nic jako narazilo se říct nedá. Jasně, ale není to třeba Norsko, no. A už to je vůbec Chorvatsko. Jasně, ale dost věcí mi zrazilo z Dánska, který jsem nechal, že prostě přesně v té slané vodě. Takže prostě jednoduchá údržba, všechno na tom navijáku otřít hadříkem. Já dělám vlhkým, samozřejmě vlhkým. Já třeba dělám, že i pod kličku dám kapičku toho oleje. Vlastně tímto se snažím zavírat v podstatě. Jo, z druhé strany pod tu matku a pak ho jenom před odjezdem pečlivě umej, nepropachlo tu vodu, jak říkal David, abys tam nezahnal tu slanou vodu dovnitř a měl bys být úplně v pohodě. Řekl to dobře. Přesně. Jakou gramáž prutu máte na házení XXL nymfy? Já to hážu 30-70 většinou. Tady já bych řekl, že jde i jako o ten cíl, co chceš chytat.
Protože myslím si, že 50 gramů a vejš už se dá velice komfortně házet ta nymfa. Jo, zase. Takhle jsem jako něco řekl, ale než bych tam... na 60 štíky, takže už chci mít i ostřejší pruh. No, člověče, abych jako... Jako můžeš, ale jako... Já jsem i tak chodil jako za začátku, že seš vyblbnul. 50 gramů. Já jsem vnímal jako game changer, víš, třeba tady u nás v našich podmínkách, že nabízíš jakoby jinou velikostí nástrahy, aby mi to brali i ty běžný ryby. Já vím, ale to často používám, že předtím mám toho popa ještě, ty takže potřebuji tvrdší prut, abych to rozjel, abych dokázal tomu dát tu agresi, takže rovnou prostě mám udělaný jako jeden prut, s kterým zvládnu v podstatě všechny situace. A jo, já jako hlavně, co jsem chtěl říct, můžu na to dát i 30 hlavu, taky to s tím bez problému zvládnu, jo, takže mám jako pokrytý všechno. I vlastně jako cílem třeba na lepší štiku, tak i ten plut je dimenzovaný na lepší soubor. Ne, já právě co jsem jako bych chtěl říct, takže to je o tom, že nějakým 50 gramem prutem už jsi schopen to házet, to ale může to skončit třeba u prutu, který má 180 gramů. Jo, protože... To už bych třeba já nechtěl... Já s tím házím jako normálně, že? No, ale ne bez zátěže zase třeba, což já jako si hodně představuju, že bez té zátěže to chytám. No, ale a co já s tím popem, už bych to mrskal takhle, no. Suverénně, jo? No. Ale říkám, je to jakoby o tom očekávání, na co sílíš, jaký budeš... Takže od 50 do 200 gramů. Zhruba tak, jo. Takže musíš si jako nastavit ty podmínky, jaký chceš chytat, jestli chceš být připravenější na tu větší rybu. Tam dává rozumnou gramáž právě ten 70 gramový prut, který má dostatek síly, ještě se docela slušně nabije s tou nymfou. Jo. Není těžký tohle. Není těžký, já vyloženě, když bych to jako smýšlel nad tím, že půjdu po velké štice, tak bych šel ještě jako dál v té tvrdosti, samozřejmě, bo to trošku hůř se to bude názovat. Zase máš jinou jistotu při tom záseku. Všechno má něco. Všechno má něco prostě. To je super dneska, když jsme se volili před streamem, tak vždycky, tak říkal Ondra, my těm lidem vždycky řekneme, jak to je, a pak jim do toho hodíme, aby vlastně nevěděli vůbec nic. Tak teď to úplně přesně předved. Ahoj. Neposloucháš? Ne, já jsem poslouchal, máš pravdu. A já jsem si připravil další komentář, abych pak nekoktal, až budu číst, víš? Ko. Ahoj, když už by měl fungovat nějaký ten terč na rybě, co takhle kopyto v přírodní barvě s červenou nebo fluo tečkou? Klidně. Může být? Máme ty barvy, takže bez problému si můžeš udělat tečky, křížky, kundičky. Můžeš, když chceš, můžeš. My jsme vlastně tady ukazovali v jednom streamu o úpravě nástrah, ten se vlastně věnoval téhletý tematice, jak třeba odlišovat nějakým způsobem ty nástrahy. Milion možností. Někdy to může být plus, někdy to může být úplně jedno, někdy to může být minus. To je... Takže ta myšlenka je ale naprosto správná. Ano, správná je. Zarec chlapy, opět super stream, jen tý ponorce, nebojíte se, že by toho jednou rybáři, masaři mohli zneužívat a najít si rybky, kde stojí a chodit na ně na jistotu? Hele, je to jak s tím echolotem. Ono to prostě takhle na jistotu nefunguje, tyhle věci. A ani to není jako moc slavný, takže pochybuji, že někdo kvůli tomu, aby si někam nahodil dvě rybičky, si koupí celou ponorku. Ale jako hlavní fór je v tom, že ono to takhle nefunguje prostě. Zatím z toho spíš máme větší guláš v hlavě, než to. No. Právě, to právě. Takže. Ale jako možný to je, no. Možný to je, ale... Ale tak jako... To budou jednotky lidí v republice, který vlastně nás jako úplně netrápí. No. Jako byl bych fascinovaný skoro tím, kdyby to někdo dělal. No, kdyby byl jeden, už bych byl fascinovaný. No. Že bych tam viděl nějaký brce s rybička, já jsem si tady zajel s ponorkou, tamhle jsou za hranou, tak jsem mi to tam hodil. No, dole jsem jim to tam, to ještě může mít ručičku. To asi moc ne. Takže tak, dotazy nám došly? Nebo výborně. Jsem přečet všechny? Ondra se dneska maličko trápil tím, že toho nemáme připraveného tolik a pak říká, no a my vlastně nemusíme, bo každý bej 3 hodinový, že jo? No já jsem vždycky, mě to přišlo, že vás jako ošidíme, že když to nemá 3-4 hodiny, ale pak jsem si říkal, že jsem trošku jako debil, že na tím přebežím takhle, že jako hodinu a 3/4 do vás tady něco tlačit je taky dost. Já myslím, že až. Protože se příští týden neuvidíme. Ano. Protože budeme na tom veletrhu a vrátíme se někdy opravdu jako hodně pozdě v noci, tak vlastně do zahájení vám nebudeme moc popřát. Takže dnes v předstihu vám popřejeme úspěšný zahájení. Užijte si to, přemýšlejte nad tím, co jste viděli. Moc se tím netrapte, protože tím to stejně nezměníte. Naopak si to užijte. Ano. Pamatujte si, že i když nechtíte, tak byli jste u vody, házeli jste, čerstvý vzduch, paráda, rybařili jste, napínavý to bylo. A ta ryba je vlastně jenom bonek na dortu. A jak já s oblibou říkám, nebo třešnička na dortu. Já vždycky říkám, i bez třešně je dort super.
Je to tak. A strašně důležitý, co si řekl, užijte si to. Občas se setkám s názorama, já nevím. Ty bobblehedy mě nebaví, ale chtěl bych to chytat, nebo ten půjde takový, říkám, to nechytejte, když vás to nebaví, tak vám to nepatří do té ruky, tam si to jdete užít, na ryby se chodí za odměnu, ne za trest. Přesně. Takže tu zahájenou si koukejte všichni užít. No a když něco chytíte, tak jedině dobře, to vám samozřejmě přejeme. Bohatý úlovky, krásné úlovky, zajímavé zážitky, protože zážitky, to je to, co vám nikdy nikdo nevezme, to je vlastně jedna z nejcennějších věcí v životě, vedle zdraví a rodiny. Pokud byste chtěli zážitky s náma sdílet, tak tady je odkaz na Facebookovou skupinu, kam můžete přispívat. Rád bych i apeloval, což pro někoho už může být opravdu, na druhou stranu jsme to neříkali, spoustu streamů, pokud ryby pouštíte, tak je to super, to je jediná budoucnost našich vod, protože ryby umíme chytat čím dál líp, efektivnějc a víc, takže to pouštění je neoddělitelná součást moderního lovu. Ale je hrozně důležitý si uvědomit, že to, že rybu pustím, neznamená, že přežila. Takže při té manipulaci s ní se k ní musím chovat tak, aby to setkání se mnou jako rybářem přežila i po té, co jsem jí pustil. A ne stalo se, že třeba po třech dnech začne mít bolesti, plísně a utrápí se a umře. K tomu je důležitý na rybu nesát mokrou suchou rukou, vždycky se namočit ruku. Mokrou určitě ano. Nebačkatý, neválený po kamenech, po suchém písku, po suché hlíně, po suché trávě. Ideální s ním manipulovat nad vodou, aby když člověk vypadne z ruky, tak aby šla do svého přirozeného prostředí, nepoškodila si pádem na nějaký tvrdý předmět orgány. Stejně tak s tím souvisí nezvedat jí zbytečně vysoko, když už by měla padnout, tak aby se nepraštila. Mokrý ruce kvůli tomu, aby či suchý mají odstranit slis, což jsou její šaty, chrání před vnějším prostředím, před bakteriemi, jakmile nemá, může právě zaplísnit, chytit nějakou nemoc, náš je oslabená. Mokrýma rukama ten slis nesundáte tak snadno. Přesně tak. Takže to jsou přesně ty důvody, proč ty věci se mají dělat. Takže o to bychom vás strašně chtěli poprosit. V maximální možný míře, ne vždycky, ne všechno, ale maximální možný míře. Pokud je to ve vašich silách, tak se toho držte. Pokud rybu, děláte to ve finále pro sebe. Děláte to jenom pro sebe. Protože když tu rybu pustíte a ona přežije, tak jednak ji můžete chytit znova, ona se může rozmnožit, dát život dalším rybám. Když už tu rybu potřebujete pokládat, tak máme na to podložky skvělý, ta se namočí, podložka. Na to si ji položíte, nestane se, že by přišla loslis, odřela se. Občas se setkám s něčím, že ji položíte, nebo někdo ji položí na suchou zem, říká, já jsem byl vysoko, nemohl jsem k vodě. Máte podběrák jako povinnou výbavu, tak ten podběrák namočím, položím ho a tu rybu podkládám na to. Tak, rázem mám prostě mokrý prostředí, je chráněná, podběrák ideálně s pogumovanou síťkou, to už si myslím, že je dneska skoro standard. A máte to vyřešené, pokud to potřebujete. A já si myslím, že moralizování bylo dost a my vám pro tuto chvíli popřejeme. Co? Petru zdar. A přívlači? Obzvlášť. Užijte si zahájení.